Přátelé, kamarádi, já vás zdravím, zdravím všechny diváky, zdravím všechny své věrné, ale zdravím především všechny nováčky na mém kanále. Zdravím vás u nový hry, u nový série. Chci vám představit hru Songs of Conquest, což je Heroesovka. Je to tahová strategie, budovatelská. Kdo znáte Heroes of Might and Magic nebo King's Bounty, tak budete v podstatě jako doma. A je to hra, která v podstatě pořád ještě nedávno vstoupila do své plné verze 1.0 a od té doby teda došlo k nějakému pečování, ale řekněme, že hra je konečně v tom plném stavu, ve kterém si vývojáři představovali, že začnou. Hra byla samozřejmě nějakou dobu v Early Accessu, takže jste měli možnost hrát i dřív, takže někteří z vás budou pravděpodobně znát. Kdo znáte, uvidí mě tady procházet tou hrou, tou kampaní, tak doufám, že vy budete mít k tomu nějaký poznámky, nějaký tipy. Dopředu říkám, poprosím všechny o nespoilování, pokud je tam něco důležitého, tak nespoilovat prosím obsah, ale samozřejmě jsem s každou důležitou radou, čeho by se člověk měl vyvarovat, nebo co je třeba za dobrý tip, trik, i co se týče nastavení. Co se týče nastavení, tak doufám, že je všechno v pohodě a možná zvednu jenom maličko hlasitost hudby, která, co jsem si tak všiml z testovacího jenom záznamu, tak nebyla vůbec slyšet takřka, takže to nechám takhle na 40% a doufám, že to bude v pohodě. A o čem teda hra je, uvidíme, já do toho jdu v podstatě na blind, viděl jsem jenom první představení té hry, viděl jsem jenom nějaký krátký záběry o tom, vlastně o čem ta hra je, řekněme, že je budovatelská, ale jinak jsem se nedíval na žádný konkrétní mechaniky, takže vůbec vlastně netuším. A jak vidíte samozřejmě i teda ze záznamu, co se teďka děje na obrazovce, tak hra je v češtině. Samozřejmě děkuju takhle tímto celý komunitě všech, kteří se podíleli na tom překladu, který máte teda všichni k dispozici na různých teďka už i webovkách. A pozor jenom na překlady her.eu, který teda končí na konci roku, tuším teďka, nebo už možná skončili, nejsem si jistý. Takže tam bych úplně nedoporučoval, ale najdete určitě někde nějaký jiný zdroj. Mělo by to fungovat jak na Gogu, tak na Steamu, já mám Steamovou verzi, jak asi vidíte v pravém spodním rohu. Takže pokud máte chuť zahrát si česky, tak můžete, stejně jako já. Tak, a vydám se teda rovnou do kampaně. A budeme tady spolu trávit takhle vždycky cca 2 až 2,5 hodinky. Dneska možná maličko kratší záznam, uvidíme, jak to vyjde. A budu se snažit teda projít vlastně všechny ty kampaně, pokud budete chtít, tak všechny projdu ze záznamu na YouTube, samozřejmě pokud se to nesetká úplně s nějakým velkým úspěchem, tak si to odehraju sám, aniž byste to viděli, ale to vás trápit nemusí, takže pokud chcete, pište, lajkujte a určitě se tady potom zase setkáme, takže začneme normálně tak, jak to tady je očíslovaný, 1, 2, 3, 4, takže začnu tady hnedka první písní. Proto se to jmenuje Songs of Conquest, protože jsou to písně toho dobývání. A začneme tady píseň o rodu Stoutheart. Cecílie Stoutheart, mladá baronka ze Stoutheartu, musí čelit vnitřním i vnějším nepřátelům, aby se udržela u moci a ochránila svůj lid. Stoutheart vítězí, takže nějaký najtě bych to tak odhadoval podle toho obrázku i podle toho erbu. A je super, že to je v češtině, že takhle se můžeme krásně zaměřit i na to, co se děje víc na té obrazovce, aniž bych musel přemýšlet víc nad tím překladem třeba. Vidíme tady i dokonce celou mapu, na který se nějakým způsobem budeme pohybovat. Máme tady první kampaň. V roce 593 PA, nevím co je, post a po, nevím. Se mladá Cecílie Stoutheart po předčasné smrti svého otce stala baronkou, když se ztratily zásilky rudy Barkspurských dolů. K nové vládkyni se donesou zvěsti o banditech. Cecílie stane v čele malé jednotky, která má za úkol zjistit víc o zmizelých surovinách a obnovit v baronství pořádek. Obtížnost. Spravedlivá, jednoduchá, úctyhodná, ohromující. Tak dáme spravedlivou, to je taková ta asi normál, že to bude vlastně easy, normál. Pak to bude nějaký jako medium a pak to bude hard asi pravděpodobně, takže bych to nechal takhle, tak jak nám to ta hra představuje, aby to zase nebylo nějak extra obtížný a aby tady člověk zbytečně nedělal nějaký chyby, respektive aby nás ta hra potom příliš teda ne,
netrestala za to, když udělám nějakou drobnou chybku. Tví wieldeři mohou mezi sebou obchodovat s předměty i vojáky, takže charaktery se jmenují wieldeři, jak jsem tak z toho pochopil. Cecilie Starthard, baronství byla na cestě do lomu Flint Hills. Veškeré dodávky kamene z tohoto kraje se zastavily a ona byla odhodlaná zjistit důvod. Měla podezření na povstání banditů a obrolníků, proto vyslala v předstihu vojáky, aby zde obnovili pořádek. Tohle to nevypadá úplně jako pořádek. Tak, úkolem. Vy to tady krásně, jo, vidíte to, akorát to vychází, že mám vlastně ksich takhle někde na hranici mapy, takže část mapy vidíte a vidíte i úkoly, kdyby byla potřeba, tak se vám tady můžu kdykoliv přesunout na druhou stranu, takže se nebojte, že byste o něco přišli, jinak nechávám si takhle obličej ksichtík takhle spíš asi na levý straně, no, když tamhle vlastně, no, uvidíme, jak to bude dál, já když tak to nechám tady a uvidíme, co dál. Tak, tady máme teda pohyb wielderů v přehled, jo, takže charakter je wielder. Na to si budu muset zvyknout, jako wielder jako nosič, no, nebo nevím, jak bych to přeložil do češtiny jinak, ale a budeme tomu prostě říkat charakter, velitel, leader, wielder, jak si zvyknem. Tady teda klasiku, kterou asi známe víceméně, to teda člověk velitel, to znamená, že velitel bude povolání, člověk samozřejmě rasa, jak známe z Heroesů, jsou tady čtyři vlastnosti, útok, obrana, pohyb, rádius, dohledu, takže útok, obrana je klasická, wieldova se přenáší na jeho vojáky, útok se přenáší na jeho vojáky, předpokládám, přičten k hodnotám útoku zblízka a nadálku, pohyb je pohyb, jasně, a rádius je scouting, klasický. Takže v tomhletom ohledu to budu hodně přirovnávat asi opravdu k Heroesům. Takže uvidíme. Specializace plus jedna k esenci řádu. To teda nevíme, co znamená, ale uvidíme. Celkové modifikátory oddílů +5, +5, +10 k odolnosti na blízko. Co je tohle? Dočasné modifikátory, modifikátory vybavení. To právě až budeme mít nějaký itemy, tak budeme mít výbavu. A pak tady jsou teda dovednosti klasický, tak jak známe z Heroesů, budeme si brát skilly. A tady je teda velení, což je leadership, předpokládám. Takže +3 k leadershipu, takže budou mít, ne, to nebude, no, bude to, je to leadership, ale bude to takový ten leadership, který zvedá počet vojáků, který můžete mít. No, že odemkne možnost vybudovat armádu o 3 oddílech, to znamená, že já mám teďka 2 oddíly tady, vidíte nahoře, a tady mám ještě jeden volný slot na 3, na třetí oddíl, pak jich můžete mít víc, což možná tady v té hře bude hodně zásadní. V Heroesech je to vlastně jedno, tam těch oddílů můžete mít normálně standardní počet, že jo, plnej. Tam si často berete takový ty v úzovkách předskokany, že berete vlastně jednotky po jednom oddílu, aby vždycky vrátili úder, pak využijete ten main stack. Tady bohužel to vypadá, že to tak nebude, takže jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat. A tady je teda stráž, která mi dá 10% odolnosti na blízko. Takže je to prostě jako ten klasický knight. Jinak tady potom ještě nějaká síla, výuka k dispozici. Můžeme se klidně podívat, co to tady znamená. Wieldrův přehled, jasně, to jsme viděli. Dovednosti jsou schopnosti. Ano, síly získá tvoj wielder až po dosažení 8. úrovně a následně každé 8. To znamená 16., 20., 4. a tak dál. Dostane novou sílu nebo vylepšit si stávající. Síly se podobají dovednostem, ale jsou účinnější. Wielder může disponovat pouze dvojicí různých sil na maximálně 2. úrovni. OK, takže nějaká specializace. To je docela fajn změna. Artefakty, jasný, to asi klasika. Kliknutím artefakt inventáři můžeš rychle vybavit. To je dobrý vědět, že pravý myšítko. Tohle asi zatím nemusíme nic řešit. Atributy, přímo útok obranou na dálku, pohyb jasný, rádius dohledu známe. Také blízkost objektů ve svém zorném poli ovlivňuje informace, které uvidíš, například o nepřátelích, kteří se nacházejí blíže, se toho dozvíš víc složení armády. To je taky poměrně takový hybridní, řekněme, hybridní taková mechanika z různých podobných her, právě jako jsou Heroesy, King's Bounty a dalších, kde vy na dálku vidíte jenom hrubý složení a potom na blízko vidíte konkrétní počet třeba těch jednotek. A specializace je pro každého wieldera jedinečná, poskytuje mu určitou výhodu, takže stejný jako v Heroesech. Někteří wieldery, která přináší výhody pouze určitým oddílům. To je sice krásný, jako tady to není přeložený, tak tady vidíme, že to je +1 order, což je ta esence řádu teda. Order bude něco,
co bude používat asi ten řád jako jak to říct, jako národ k něčemu, takže to jsem celkem zvědavej. A tohle to jsme teda viděli a tady spousta modifikátorů, bla bla bla, modifikátory vybavení z výbavy, dočasný jsou dočasný a celkový modifikátory oddílu zobrazí souhrn všech tvých modifikátorů a wieldrových atributů. Rozumím. Jo, takže tady jsou celkový, tady byste jinak měli dočasný a pak měli modifikátor vybavení, takže tady je vlastně potom součet všeho. Tady těch vašich vlastně bonusů, který máte, plus potom ty jednotlivý dočasný třeba modifikátory a tak dále. Takže vždycky nejdůležitější je pro vás ten celkový modifikátor. A případně si pak pohlídat, jestli nemáte nějaký dočasný, který by vypršel za nějakou dobu. OK. Takže nic neobvyklého, nic nestandardního. Pak tady máme ještě kouzla, dokonce už i výuka k dispozici, tak se radši podíváme hnedka takhle z kraje, aby jsme to pochopili. A případně potom, jestli vy byste k tomu měli nějaký tipy, triky, tak určitě pište dolů do komentářů, aby jsme to všichni lépe pochopili. A aby nám to bylo potom jasný. Mějte na paměti i to, že to je teda v češtině, takže já asi tady pravděpodobně budu používat spíš ty český výrazy, kdyby bylo v angličtině něco výrazně jinak, nebo výrazně jinýho, nebo by to bylo líp pochopitelný, tak to třeba taky napište, protože jak neznám hru v angličtině v původním jazyce, tak budu sázet na to, že v češtině teda pánové a dámy udělali dobrou práci, což zatím se zdá, že udělali velmi dobrou práci, takže ještě jednou tímto děkuji celé komunitě za češtinu. V boji už mimo bitvu si můžeš prohlédnout zdroje svých esencí, podle toho, jak můžeš naplánovat kouzlení, sesílání každého kouzla stojí esence. Aha, už jsme tady u toho, takže já mám esenci řádu a to je přesně ono, že mi to přidává asi větší nějaký množství teda kouzel. Která kouzla můžeš seslat záleží na zdrojích tvých esencí a na tom, kolik jich dokážeš v boji získat. Nejdůležitějším zdrojem esence jsou jednotky. Mezi ty další patří artefakty, dovednosti, budovy, blablabla. Jasně. Ve výchozím nastavení se rychlý panel automaticky zaplní dostupnými kouzly, které můžeš v boji seslat. S každým ziskem esence se tento seznam upravuje. Rychlý panel je možné také ovládat manuálně vypnutím automatického zaplňování, které najdeš pod pozicemi v panelu. V manuálním režimu můžeš kouzla do panelu přetahovat, připravit si tak oblíbenou sadu kouzel pro snadný přístup během boje. OK, chápu. Tvé oddíly generují esenci pokaždé, když se dostanou na řadu. Každý typ oddílu má unikátní sadu esencí. Tvůj wielder generuje esenci na začátku bitvy a na začátku každého nového bitevního kola. Wieldrova esence pochází z jiných zdrojů než z jednotek, například z inodovolního výzkumu na přírodách nová. Množství na schromáždění esenceček a kouzla můžeš vystavit, při každém sesílání tvé aktuální množství esence vyčerpá. Podrobné informace o získání esence si můžeš prohlédnout po najetí na příslušnou kouli esence v knihu kouzel. OK, zjistíme. Kompozice armády hraje klíčovou roli pro tvůj potenciální zisk esence. Pokud některý oddíl ztratíš, před jeho tahem o tento zdroj esence přijdeš. Jeden oddíl tvořený třemi jednotkami domobrany ti poskytne plus jedna esenci řádu. Pokud všech tyto jednotky před bitvou rozdělíš na tři oddíly o jedné jednotce domobrany, každá tvému wieldrovi v každém kole přinese jednu esenci řádu. Tím se ti zvýší celkový potenciální zisk esencí za jedno kolo bitvy. To je docela dobrý tip, trik. Výše uvedený příklad rozdělení jednotek je sice způsob, jak získat víc esence, jednotky jsou však v menší počtu mnohem zranitelnější, pokud tvé jednotky zemřou, ztratíš jejich zdroj esence. Jasně, takže místo jakoby předskokana se to dá používat vlastně pro tu esenci, takže můžete kástit lepší kouzla a víc kouzel. Což není vůbec jako špatný, když to bude potom hodně o těch kouzlech, tak by to mohlo být docela zajímavá strategie, jak si vlastně ušetřit spoustu jednotek ve výsledku. Kouzla mohou být na svých vyšších úrovních účinnější, toho lze dosáhnout získáním dovedností esence při postupu na novou úroveň postavy, například k sesílání kouzel chaosu 2, potřebuješ dovednost chaos 2, pokud budeš sesílat kombinující řád, potřebuješ chaos 2, tak dovednost řád 2, jasně, no, tak to je klasika už. Že máte vlastně ty jednotlivý že kouzelnický školy v úvozovkách a tam se potom učíte silnější kouzla. Takže to je v podstatě taky stejný jako v Heroesech.
A kromě úrovní mohou být kouzla silnější také díky zvýšení síly poškození kouzla, takže když máte schopnost, která zvyšuje poškození kouzly, jako jsou třeba orby v Heroesech, tak to je vlastně to stejný. OK. U kouzel s pokračujícími účinky existují především dva typy trvání. Doba trvání v kolech se zkrátí pokaždé, když bitva postoupí do dalšího kola, a doba trvání v tazích oddílu se zkrátí pokaždé, když ovlivněný oddíl dokončí svůj tah. V případě obraného kouzla se doba trvání prodlužuje až do začátku dalšího tahu daného oddílu. Jasně, no, tak než přijde na řadu, tak vždycky to trvá. Když máte jako pomalou jednotku, nebo na začátku ji máte nějakým způsobem rychlou, a pak ji někdo zpomalí, tak to neznamená, že by vypršelo to kouzlo ve stejnou chvíli další kolo, ale až ve chvíli, kdy se dostane na tah ta jednotka skutečně. Takže to je docela jakoby dobrý a... Ovlivněný dokončí svůj tah. To je docela zajímavé jako srovnání. Uvidíme, jak to potom bude fungovat, no. Tak, rychlý panel tady můžu vypnout, zapnout. Tady teďka vidíte, že to je vlastně vypnutý. Takže se mi to bude doplňovat automaticky, což si nejsem úplně jestli chci, ale je to v podstatě jedno. Na to bychom asi přišli potom v rámci gameplaye. To znamená, že tady máme řád, což je order, pak tady bude chaos, jasně. Tady máme destrukci, tady máme co? Vyvolání nebo tvoření, creation. Arkána, zajímavý, to bude nějaká prostě ta nejvyšší magie, arkána, a pak nějaká teda, jakože v úvozovkách obecná, nějaká generic možná, nebo něco takového, nebo kombinovaná, takhle to už vidím, že to jsou kombinace, že potřebujete tady mít tři řád, tři něco, nevím, řád a tady tři tvoření třeba vidíte. Jo, tady je dobrý, že to napíše tři řád, tři arkána, nebo tady čtyři tvoření, čtyři arkána, tady pět řád, pět tvoření a tak dál. Což je sice zajímavý, ale na to teďka určitě není prostor. Řád se ovládá z lepší schopnosti bytostí, kteří řád se v kolech bitvy, plus dvě k esenci řádu z jednotek a plus jedna k esence Wieldrova specializace. Já mám specializaci plus jedna, a protože mám dvě jednotky, tak mám další teda plus 2. Takže dohromady plus 3. Ale teď je otázka, jak to bude fungovat. Jak to potom bude fungovat teda to. Když bych to jako rozdělil, takže bych měl ještě jednu, tak bych měl sice plus 4, ale jak já to potom využiju v tom boji. No, to mě teďka v tuhle chvíli zajímá. Takže uvidíme. A tady je co? Tady je teda jenom pohyb, který asi můžete nějak zastavit. Jinak klasicky potom teda suroviny. Zlato, kamení, dřevo, pitivá tkanina, prastarý jantár, prostě jantár, nebeská ruda. Tak těch surovin naštěstí není moc, to je dobrý. Informace o výzkumu, dokonce je tady nějaký výzkum. Chybějící budova, akademie, takže se může se i zkoumat nějaký kola. Výuka k dispozici. V nabídce výzkumu najdeš všechny výzkumy, které jsou pro tvé království k dispozici. Výzkum ovlivňuje všechny tvé jednotky a suroviny. Výzkum je spojen s konkrétními výzkumnými budovami, které mají své vlastní zaměření. Některé se zaměřují na zbraně a zbroj, jiné na správu vojsk a ekonomiku. OK. Nejenže musíš postavit konkrétní výzkumnou budovu dle tvého výběru, ale musíš zakoupit konkrétní typ výzkumu, který si přeješ osvojit. Kromě toho je zapotřebí budovu chránit, aby účinky daného výzkumu nadále platily. Výzkum se stává nedostupným, fakticky pozastaveným, pokud je výzkumná budova související s tímto výzkumem vypleněna nebo srovnána se zemí. Výzkum je opět k dispozici, jakmile se příslušná výzkumná budova jakmile je příslušná výzkumná budova opravena nebo znovu postavena. Čeština. Tak. OK, to nezní špatně. Pak je tady nějaký market klasicky, tady poddíly a town centrum asi nějaký nebo něco takového.
Tak vpravo dole normálně odkliknutí kola standardní, takže na tomhle tom asi nic zajímavého. A jaký je pohyb pomalu? Myšítkem, levým myšítkem teda normálně dragem, jakby držením a pohybem, tak pohybuju mapou. Nevím, jestli se dá teda úplně nějak natáčet. Myslím si, že se asi nedá natáčet a to bych ani stejně nedělal, protože jsem zvyklý na tohle. A pravým teda myšítkem se pohybuje. To znamená, že já můžu takhle už se pohybovat. Šibenice, smrt přichází ke všem, k některým dříve než k jiným. 250 zkušeností, děkuji. No a na ten pohyb si se musím zvyknout, že jsem zvyklý, že jo, z Heroesu, že prostě dáte kurzor na kraj obrazovky. Nevadí. Zdroj moci navštívit. Plus 2 pohybu, výborně. Jo a taky samozřejmě člověk se musí naučit i jak vypadají vlastně objekty, se kterými se dá manipulovat, že jo. Zdroj bohatství navštívit. Jo, že je sice krásný, že ta grafika je jako zajímavá, je taková jako pixel artová, což mě v zásadě nějak úplně teda nevadí. Mrtvý velitel měl na sobě barvy Stoutheartu a charakteristický znak korvusových rezerv. Ukradená ruda byla jedna věc, ale povstání proti jednotkám baronství Stoutheart by bylo mnohem závažnější. Tak a můžeme si vybrat, co chceme. Buď chceme útok, anebo zlaťáky. Takže taková klasika, jako jsou bedny v Heroesech. Z dlouhodobého hlediska je asi lepší dýka. Pokud chce člověk rozvíjet budovy, tak je lepší zlato. Ale já vezmu radši dýku. Protože jestli tady bude nějaká bojová výuka, což tak jako bejvá zvykem v těchto hrách, tak bude lepší mít hnedka na začátku bojový staty, než nějaký zlaťáky. No, samozřejmě můžu toho litovat, nemusím, uvidíme. Pak, pokud člověk udělá veškeré věci, co má, tak odkliknete kolo, odehraje umělá inteligence a jedete vlastně dál. Se zlaťáků. Zajímalo, se na to můžete takhle, nemůžete, to je škoda, že by se člověk mohl podívat, jo, ono sice jako, jo, třeba takhle člověk by jako, nebo já bych měl takovou jako, zatím mám takovou jako nutnost na ty věci klikat jako aspoň myší, aby mi to ukázalo nějakou nápovědu, ale právě, že žádnou nápovědu mi to neukazuje, což není úplně ideální, ale se nedá nic dělat. Jo, třeba tohle, jestli je to nějaký jako lokace, se kterou se dá něco dělat, ale to je možná jenom daný tím, že to je prostě v kampani. Z lesa se vynořilo několik ztracených vojáků, byli to členové korvusových rezerv, které jsem Cecílie v předstihu vyslala. Nedávno se dostali do potíží. Buďte pozdravena, baronko, korvusové rezervy čekají na váš rozkaz. Poručíku, vidím, že máte boj za sebou. Ne, že máte za sebou boj. Jaká je situace, co se stalo s doly? Naši zvědavé objevili v okolí nepřátelé, má paní Zlatídol, na jihu obsadili rebelové. No to se bude muset nějakým způsobem osvobodit. Také jsme narazili na nečekaně dobře vyzbrojené síly Flint u Flint Hills na západě. Utrpěli jsme těžké ztráty a byli jsme nuceni ustoupit. Jak dobře jsou vyzbrojeni? Nejde o žádné rolníky s nářadím a noži, mají kuše a meče. Doprovází rytíři bez praporů. Tohle není rolnické povstání. Někdo mě považuje za slabocha a snaží se využít smrti mého otce k tomu, aby ukradl víc než jen pár zásilek rudy. Musíme dohlédnout na dodržování zákonů a ukázat jim, že udělali velkou chybu. Shromážděte vojsko, táhneme na Flint Hills. Jehej, tak, přesunout maximum. Tak, všichni se přidali ke mně. Zavřít. Znovu se zmocní Flint Hills. Nepovinné, znovu se zmocní Zlatého dolu. Samozřejmě, že se zmocníme Zlatého dolu. Co je tohle za budovu? Podstat tvoření, OK. Cecílie nebyla obyčejná velitelka, byla wieldrem a dokázala čerpat esenci svých vojáků ke spřádání mocných kouzel. Jej, armádu prohudí esence tvoření. Plus 1, trvání 1 bitva. OK. A mě by teď zajímalo, jestli by to... Čekat tady? Ne, tady se podíváte akorát na to.
Takže vy nemáte obrazovku. Vy nemáte teda obrazovku armády. Třeba bych potřeboval třeba tady. Jo, takhle. Táhnutím. Takhle. Takhle já si rozdělím právě jednotky, byť tady jeden ten pěšák zůstane, tak já ho tam schválně nechám, aby byl dole. A tím jsem si zvýšil teďka řád o jeden bodík. Takový moc, 6 strážců. To jsou tihle, že jo? Tak já vezmu samozřejmě vezmu vojáky, protože když vezmu teďka vojáky, jakýkoliv, a zachráním ten důl, tak se mi to potom splatí zpátky. 3 pohybu na 2 kola. Tak, tady to teďka vidíme. Můžu se dozvědět něco o té jednotce. Úroveň hrozby neznámá. Nevypadá to, že by terén měl nějaký vliv na počet. Jo, má to možná vliv na počet, no ale nevíme úplně konkrétně jaký. To jsou takový ty typy, jednoduchá, to jsou takový ty typy, který člověk zná třeba už z Heroesů, že jo? Že vlastně každý to políčko žere nějaký určitý počet pohybů. Takže tady něco takového bude určitě taky. Jo, že teďka diagonálně vlastně mi to sežralo jedno políčko. Ale nevíme, jak to potom bude vypadat, když půjdu třeba po cestě. To se musí vyzkoušet do budoucna, aby jsme věděli vlastně, jak propočítávat ten pohyb. Stáhněte se, tenhle důl patří baronství Stouthart, patří mně. Nic takového neuděláme, radši se vrať na svůj hrad a připrav se na bouři. Jedna se podle mých zpráv blíží. Jo, no uvidíme. Jedinou bouři, ke které se tady schyluje, rozpoutávám já do útoku. Tak a máte možnosti 3. Buď se stáhnout před bitvou, manuálně vybojovat, anebo máte možnost rychlého boje. Tady si můžete dokonce i rozdělit ty jednotky hnedka z kraje. Což je docela good. Já bych potřeboval tohle nechat vzadu. Tyhle dáme na vyvýšenou pozici a tyhle dáme dopředu. Že tyhle ti pak budou moct střílet ze zhora, když to bude nutný, a tyhle můžou jít co nejrychleji dopředu. Tak, manuální boj. Vyzkoušíme si boj, jak vypadá. Ale je to fakt jako klasická heroesovka. Jo, že opravdu vidíte hexagonální pole, takže opravdu jako moje srdíčko plesá nostalgií. Seslání kouzla stojí esenci, tvé oddíly generují esenci pokaždé, když se dostanou na řadu. Tvůj wielder generuje esenci na začátku každého bitevního kola. To už jsme zjistili. Kouzla mohou být na vyšších úrovních užitečnější, kromě, myslím, že síly poškození kouzly, rozumím. Tak, tady teda máte ten, můžete mít označený ten rychlej bar nějaký, automatický boj můžete zapnout. Že když si zapnete rychlej panel, tak se vám zobrazí tady na té straně, teda jestli to chápu dobře. A tady já mám možnost něco jakoby zakástit, jo. A proč teďka teda nemůžu kouzlit? Příjem kouzlo, mám teďka 3. Proč mám 3? To by mě právě zajímalo teďka. Protože mám 3, tak nemůžu stejně nic kouzlit. Dobře, tahle jednotka je teďka normálně na tahu. Tak by mě zajímalo, jestli se dá čekat nebo ne. Otevřít chat nechceme. To vypadá, že tady není čekání, to je pěkně blbý. Zdraví, 10 z 10. Jak se potřeboval dostat někam teda? Tohle bude asi bolet, no, ale to nedá se nic dělat. Můžu zaútočit tak maximálně do tohohle. Jo, já jsem měl vlastně...
To je divný. Že já jsem měl plus 3, ale když tahle ta jednotka byla na řadě, hnedka na začátku, tak bych přece měl mít plus 4, ne? Možná ne, uvidíme. Plus 5 k iniciativě, 5 pohyb, ne, k obraně, vyšší zranění, kouzly. Tak dáme tohle a budeme chránit tuhle jednotku. A tahle jednotka se schová. Tak, a teď bych potřeboval, jo, můžu snad zabít rovnou takhle. Vyvýšené místo, 6 až 9, 6 až 9. Ideální pro mě by bylo zabít asi tyhle. Jeden dole. Tak, další kolo. Jo, oni se vám tam ty kouzla hážou takhle jakoby v úzovkách random podle toho, na co zrovna máte v tom kole. To znamená, že já zakástím teďka tohle, aby nemohl střílet. Tak. Tenhle teďka nic. Tak. Oni dokonce nabíjejí, to je docela zajímavý. Tak ten nic. Tak. Tady ho máme. Poslední smrtelná animace. Vítězství. Jehej. První vítězství ve hře. Takže jsme ztratili chudáka jednoho pěšáka. Ale zdecimovali jsme je úplně. Tak a co tady máme? Nová úroveň. Oh. Tak a máme teda možnost si vybrat dovednosti. Buď se teda zlepší nějaká dovednost, nebo máme novou, anebo vylepšení teda velení. Způsobované zranění, odolnost na blízko. No čtyři, no rozhodně se hodí teda víc oddílů mít. Takže čím víc oddílů budu mít, tím větší množství kouzel můžu mít. To znamená, když udělám teďka tohle, rovnoměrně přesunout maximum. Jo, tak teďka budu mít vlastně o další kouzla navíc. Tak, první co, tak se bereme důl. Tak se bereme zlaťáčky, tak. 500 zlaťáků tam bylo, no a je to furt jako nic moc, ale vodopád navštíveno. Zdroj moci bez pohybu. Tak uvidíme, co to udělá příští kolo. Jo. Takže můžete opakovaně navštěvovat některé budovy. Některé ne, protože tady bylo vidět, že to prostě nešlo znova. Nebo tam bylo napsané, že bylo jako navštíveno, ale otázka je, kdybych tam šel blíž, tak jestli by to nešlo použít znova. No, možná jo, možná ne, Bůh ví. Zdroj moci, postařádu, tak jdeme jindřív sem. Plus 20 k obraně, minus 10 k útoku. Aj, to jsem úplně nepotřeboval. Nevadí, a esence řádu. No a teďka klasika, že jo, člověk má možnost jít takhle jako na vedlejší výpravy. Vypálená budova, žádná dostupná cesta, takže musíme jít kolem dokola. Co to udělá. Tak, 6 strážců, děkuji. Pěšáci. 1900 zlata jako není zrovna málo. Já se říkám ale, že prostě ta armáda bude možná teďka jako lepčejší mít naplno armádu. Očišnický gambeson. Takže jo, vyplňuje se to automaticky, to je fajn.
Já bohužel teďka nemám žádný útok, tak to není úplně příjemný právě. Děláme si takovouhle odbočku. Aurelianské říše. Před stovkami let se Aurelianská říše rozkládala po celém známém světě. Sochy císařovny lze dodnes nalézt rozseté po celém Arleonu, že Arleon je ten svět. A mnozí lidé zasněně hovoří o Aureliiných zlatých letech. Jehej. Plus 5 k iniciativě, plus 1 pohybu. Na jednu bitvu. Tak tady bude určitě klasická vedna. Jenom se zlaťákama teda. No, ale teda bez útoku to bude docela nepříjemný, no. Tak, jednoduchá, jasný. Cestu na západ blokují barikáda a malá jednotka ozbrojených sedláků. Radši odejděte, mladá baronko. Flint Hill jsou teď svobodným městem. Nemyslím si. Svobodným? A kdo ho ochrání před nájezdy banditů a drancováním ze strany ostatních baronství? Kdo ochrání zdejší lid? Vy? Proč ne? Jak vidíte, jsme docela dobře vyzbrojení. To vidím, ale upozorňuji vás, abyste si další kroky dobře rozmysleli. Odložte zbraně, odpovězte na mé otázky a já budu milosrdná. Nebo se mi protiprávně postavte a můj meč se postará o to, že bude spravedlnosti učiněno zadost. Tak honem, kdo vás vyzbrojil? Někdo s dobrými úmysly. Viděl jsem milosrdenství barona ze Stoutheartu, když starému lordu Hammondovi nechal setnout hlavu. Teď se laskavě otočte. Nepřináší mi potěšení obrátit meč proti svým poddaným, ale nezákonné činy nebudu tolerovat. Stoutheart zvítězí. Tak, výborně. To znamená, ale můžete být tady. Díly po jednom dáme dozadu zase. Vás dáme sem, aby mohli tady na vyvýšenou pozici. A tyhle jsou tady docela dobře skrytí, takže můžou jít takhle od spoda. S tou obranou si myslím, že vydrží poměrně dlouho, takže by to mohlo být v cajku. A já rovnou jim tady nahodím i obranu, aby vydrželi. Tahle jednotka se schová tady. Tahle jednotka se schová taky tady, aby to neměli tak blízko tihleti ze spoda. A tahle jednotka by mohla jít... Já nevím právě jestli... Jako teoreticky bych mohl jít... Jakoby se schovat v úzovkách, ale blbý je, že... Jde to udělat? Tak hele, jo, jde, to je dobrý. Vy se můžete v jednom kole i pohybovat. I útočit, to je super. Tak já pro jistotu zakástím i na ty lučišníky, protože bych zbytečně o tu esenci přišel. Zabiju tyhle ty slabší. Tak jasný, něco teda sundali, to se nedá nic dělat. Tak vy... Vlastně nemusím možná. Je trvání, jeden tah od dílu. Já stejně budu muset... zakástit znova. Aby to měli aktivní. Jasně. Oni teďka budou nabíjet, takže oni stejně teďka nic neudělají. To znamená, že já si můžu zvýšit obranu klidně těchto těch jednotek. Ne, že by to asi ničemu nějak extra pomohlo, ale vidíme. Tak. Je, ono se tam nedá jít. Je, to je blbý. Uf. Tak, mám vlastně vrácení úderu. Vytvoř na bojišti jednu bariéru z 10 bodů zbroje asi, nebo zbroje životů, nevím. Každopádně to je prostě to, že zdraví. No, zdraví, tak to je bodu zdraví. BZ jsou body zdraví, to si musíme pamatovat.
Cílovému oddílu způsobí 5 bodů zranění a udělal 10 k iniciativě. Minus 10 k iniciativě trvání 2 kola. To asi možná nebude už potřeba. Protože já můžu udělat tohle. No, ještě radši pro jistotu. Pro jistotu jo. Takhle zakrojíme tyhle. Sestřelíme tyhle. Zakrojíme tyhle. No jo, no, prostě sedláci moc nevydrží. I přes tu obranu teda nic moc, no, ale zase jako neměli útok, tak jsme nakonec dostali trochu kotel, no. Ale furt je to ještě easy. Tak, vyloupený vůz. Jsem se zlaťáků, děkujeme. Snad zkušeností, jedno pohybu. Uj. O, rytíři bez praporu, férová, rytíři 1 až 5, lučišníci 1 až 5, pěšáci 1 až 5. Okidoki. Tak se vzdej, když se Cecilijiny jednotky přiblížily k Flint Hills, vyšla jim vstříc dobře vyzbrojená jednotka vojáků bez baronských barev. Rytíři, lučišníci, nejste obyčejná lupežnická jednotka. Vždycky jsem chtěla zabít Wieldra. OK. Jo, vždycky jsem chtěl zabít Wieldra, to je ten rytíř, já jsem si říkal. Nebudeš první namyšlený rytíř, kterého jsem porazila. Okidoki. To znamená... Tady budeš docela dobře skrytej, tak já schovám tohle. Přemýšlím, jestli to hrát defenzivně teďka nebo ne. Jo, má tam toho rytíře, který dojede poměrně daleko, ale zas na druhou stranu toho bych mohl eliminovat kombinací lučišník plus ten sedlák plus kouzla. A jestli tam má 5 lučišníků, tak je to skoro nic. Jo, může střílet, no, ale teď je otázka, kdo teda bude. Teď on bude hrát dřív než já, to je blbý. Já se mu můžu schovat tady. S těma pěšákama. Je blbý, že to ono, je blbý, že on... A já to hodím sem. Takhle. Hele, udělám tohle. Teď ho převezu, protože jsem si zvýšil iniciativu. Tak můžu hrát dřív s touhletou jednotkou a můžu mu sestřelit ty lučišníky. Takže i když s tím lučišníkem teďka hraje, tak na mě stejně neto. Nebo dostřelil, ale stejně mu to bylo k ničemu. Výborně, tak já teďka můžu posílit ty rytíře, teda ty pesanty a jednoho rytíře jsem zabil, super. Paráda. Tak, vy nic. A iniciativa, pohyb, jestli to pomůže. Že tam právě jaký rozdíl to trvání, tak já nevím, jestli to právě pomáhá, když jim člověk zvedne tu obranu takhle. Pod účinkem ochrana dvakrát. Že asi jako jo, no, že to vydrží vlastně na dva jeho tahy, takže se to sčítá. Jasně, teďka mě sice trošku pocuchal, ale to se nedá nic dělat. Zakrojíme, nezakrojíme. Teďka zakrojím, no. Tak, radši posílíme tohle, aby mi žádnej nezemřel.
Zakrojíme toho rytíře, on přiběhne, ale útočí ze spoda, takže tam je pro mě velká výhoda v tomhle tom. Tady nemusím teď nic kástit. No a teď už můžu udělat v pohodě tohle. A tohle, tak. Ty boje jsou v tomhle tom trošičku, bych řekl, míň taktický než v Heroese, že vlastně nemáte žádný předskokany. Ale tím, že jsou tam k dispozici ty kouzla, tak to udělá docela zásadní rozdíl, si myslím, na tom bojišti. To je zase ohromná výhoda oproti těm Heroesům, no, že jako tam máte vlastně jenom jedno kouzlení za to kolo, za ten tah celý, a tím to pro vás hasne, kdežto tady vlastně vy máte tu výhodu, že můžete kástit v podstatě jako několikrát za to jedno kolo, díky tomu, že máte spoustu jednotek. Když Cecilie a její vojáci vstoupili do Flint Hills, přivítali dav sedláků vedený místním stařešinou. Vyrazila jsem rebely a vrátila Flint Hills pod ochranu Stoutheartu, jak je mou povinností. Kdo z vás mi teď řekne, co se tady stalo? Ti rytíři a jejich vojáci se nedávno objevili a ozbrojili všechny místní rebely. Rebelanty, ok. Zabrali naše lomy a doly a začali posílat zásilky na jich k Barkspuru. Barkspur, to je taky blbý jméno. Barkspuru, kde čeká jejich patron. A nikdo z vás se jim nepostavil? Nikdo z vás neposlal zprávu místnímu správci nebo Springholdu? Nebo do Springholdu? Ne, má paní. Báli jsme se o život. Vyslali jsme poslat do Hope's Glade, aby je varoval a požádal o pomoc, ale nikdy se nevrátil. Vzpomeňte si na tuto chvíli, až vám příště zase někdo nabídne nezávislost. Vždy budu baronství chránit před hrozbami zevnitř i zvenčí. Připojte se k mým jednotkám, společně obnovíme pořádek na tomto území. Slyšíme vaše volání do zbraně, stejně jako jsme to udělali v minulosti pro vašeho otce. V chýši sedláků najdete fyzicky zdatné rekruty. Se tutoriál, jako ono to není nic extra složitýho, je to prostě tutoriální mise, která nás teda naučí rekrutovat vojáky, naučí nás bojovat. Co je tohle? Statek, bohatství, chýše sedláků a kovářka. Takže jak to naplánujeme? Tady dáme jedno. Příjem. OK, tady druhý kolo. Dostali jsme přilbu lučišníků. Plus 4 k obraně. OK. Tak, zabrat samozřejmě okamžitě o... Bez pohybu. Chcem chtěl říct okamžitě zabrat důl a... Klasicky se nepodařilo. Tak, důl. Tohle. Tak, tady nabereme... Žádná volná pozice pro oddíly. Ale jo, bude, neboj. Takhle. 7000 za maximum. 3 tam zůstaly, no, tak nevadí. 3 nám tam zůstaly. Prostě nezbyly zlaťáčky už. A to je ono, že kdybyste si nabrali třeba zlaťáky předtím, tak ono by vám sice chybělo víc jednotek, ale koupili byste třeba o tu jednotku víc. Kdyby ten hráč udělal vysloveně chybu, tak vám vlastně třeba umřou i nějaký ty lučišníci, nebo v tomhle teda se jmenují strážci. Takže byste se třeba nevím, dostali i menší počet pěšáků a podobně, což by vám pak chybělo, ale měli byste ty zlaťáky a díky tomu byste je tady koupili, takže ono se to jako vyrovnává, je to vymyšlený prostě standardní cestou, že jasný, že je to vlastně vyrovnaný ztráta vlastně bojovníků se vám vyrovnává v tom, kolik dostanete zlaťáků, jo, takže úplně v pohodě. Musím říct, že to je jedna z mála her, teda hnedka takhle na začátku, kde mi nevadí ta pixel artová grafika. U cesty čekala malá skupinka Cecilijných zvědců. Lady Stoutheart, desátník Greenwood, dorazili jsme od vaší správkyně. Willie Thorncliffu. Jak jste nařídila, vojsko je ukryto na okraji lesa. Desátníku, tohle ale není žádný okraj lesa, oddíly táboří v Tenderwildu. Možná jste vy vyrušili Fej? Fej, má paní?
To je jistě jen mýtus, pověry provenkovany. Podepsali snad moji předkové dohodu s mýtickými bytostmi. Úmluva listů stále platí a my musíme dodržet buď přinést oběť, nebo porušit mír. Zvaž, co budeme obětovat lesním bytostem, abychom odčinili tvou chybu. Čekám na váš rozsudek, můj život je ve vašich rukách. Tvá smrt by nikomu neprospěla, pokud si dobře vzpomínám, jihozápadně odtud je obětní strom. Pokusím se s nimi domluvit. Přidej se ke mně, desátníku, potřebuji všechny své vojáky a ty, kteří dělají chyby. Jsem vaším věrným služebníkem, Lady Stoutheart. Hehej. Tak dalších 5, takže já to udělám. Tyhle. A vezmu jich dalších 5. Polož oběť k obětnímu stromu. Bude tady někde dole. Předpokládám, že to bude asi tohle, nebo někde tady možná ještě kousíček níž. A cíl cesty je teda tady uprostřed. Tady nebo tady. Teďka je otázka, jestli se mi vyplatí. No zatím mě asi nic jako netlačí. Takže můžu jít teoreticky tudy. Tak, samozřejmě vezmeme vojáky. 12 domobrany, já na to nemám místo, ale vezmeme zlaťáky už. Jo, takže zase vlastně takový ten klasický tutoriál, kdy vy vlastně naberete postupně všechny ty suroviny, pokud byste ztratili ty suroviny, ať už v boji nebo jiným způsobem tady na začátku, tak tady to vlastně zase naberete zpátky. Jo, takže zase bych řekl v pohodě. Plus 1 ke způsobovanému zranění, plus 1 k pohybu, minus 25 k obraně, trvání 1 bitva. Esence chaosu. Kde to bude? Tady někde. Tak teď je otázka kudy. Kudy jet? Zkusíme tudy. Ale boty artefakt. To budou určitě boty pohybu. Až. No jo, jednak pohybu a jednak ke scoutingu. No jo. Kdo by to byl řek? Co je tohle? Damn! To ještě duchové. No tam já se musím probojovat, ale nějak no, k tomu. To se nedá nic dělat. Feještí duchové, letající bytosti z Tenderwildu s netopířimi křídy, dlouhými drápy a ostrými zuby se slétali k obětnímu stromu. Měli podivné masky a vřískali na Cecílii a její vojáky. Lidé, být pryč. Být pryč, to je krásný spojení, být pryč. Chceme přinést oběť za vniknutí do vašeho lesa, jak je uvedeno v prastaré smlouvě mezi našimi národy. Ustupte, malí duchové, ráda bych splnila svou povinnost. Ne, lidé, nikdy. Duchové, nezahrávajte si se mnou. Jsem baronka ze Stoutheartu a snažím se odčinit napáchané škody. Pokud mi budete bránit v průchodu k obětnímu stromu, tasím zbraně, ukončím vaše trápení. Bídáci, ne lidé. Budiš. OK. Takhle. A takhle. Tak. Esence plus 2 chaos, zdraví 8, útok na blízko 17. Nejsou úplně špatný jednotky. No takhle, jsou to základní jednotky samozřejmě, ale... Počkat, kam došáhneš, ty došáhneš sem. To by mě vlastně zajímalo, kam ukazuje ta jednotka pohyb a kam ještě útok. Protože on je rozdíl, třeba já když dojedu sem, tak bych mohl teoreticky útočit ještě o jeden kus dál. Já se schválně možná zkusím schovat tady. Tak. Začneme je nějak drtit na tu dálku. Šup.
Mimo dostřel, to znamená... Nebylo by špatný, kdyby hra obsahovala nápovědu, odkud můžete střílet. A předpokládám, že teda tady odsud už to půjde. Tak. Mimo dostřel. Takhle. No. No, to je pěkně blbý teď. Nevadí, no, tak mi nezbývá nic jiného než jít takhle. To znamená, nejsilnější oddíl sundat. Slabší oddíl sundat. Nepříjemný, dva oddíly si zahrajou. Dobrý, že můžete kouzlit klidně víckrát, když má to, když prostě na to máte tu manu v uvozovkách, tak úplně v pohodě můžete. To je docela dobrý. A tak mě je docela dobře zakrojil teda, no. Zuřivost. Teď mi je teda zakrojili pěkně ty lučišníky, no. No, by bylo asi lepší ve výsledku poslat ty pěšáky prostě dopředu, ale zas na druhou stranu, kdyby pak zautočili zbytečně moc, tak to no, tak by to potom znamenalo ztrátu zase těch pěšáků moc velkou. Já mám střeleckých jednotek dost, takže nesmím ztrácet tolik těch pěšáků spíš. Magie řádu. Jako valení by nebylo špatný, ale já si vezmu magii. Protože když budu mít ty magie hodně, tak si myslím, že to právě z dlouhodobého hlediska bude to nejlepší. Tady dokonce něco. Žádná dostupná cesta. Tak, opětní strom byl ten nejneobvyklejší strom, jaký kdy Cecílie viděla. Její přítelkyně Vilja Stormcliffu jí ho kdysi popsala, ale nevystihla ho. Větve byly hladké a lesklé a zdálo se, že jsou osvětlené zevnitř. Listy cinkaly ve větru jako drobné zvonečky. A co bylo nejneobvyklejší, strom vydával vůni teplého kořeněného moštu, co jí dávala matka, když byla malá. Fej, za vniknutí do vašeho lesa nabízíme odškodnění. Za tyto zabité fejské duchy žádám o odpuštění, nedalo se s nimi domluvit. Nechtě náš mír věčný. -1000 zlata. OK. Předložení obětin les kolem Cecílie stichl. Snad to stačilo. Střiko brňák útoku. Dobrá. To znamená, že já teď můžu jít sem. Možná. Teoreticky, no, prostě bude snazší nejdřív sem. Tak. Teďka zase sem. Tam už se vracet nebudu a půjdu si jenom tady pro ty věci. Tak. Pořádně to tady nejdřív prozkoumám. Ten čas mě vlastně netíží. Podivný oblouk. Když si Cecílie tento podivný oblouk prohlížela, všimla si, že je na dotek téměř teplý a mírně zavibroval. Zkoumala už mnoho podivných ruin z Aureliiných dob, ale žádná nikdy nevypadala tak živě. OK, plus 500 zkušeností. Uf. Tvé oddíly získají odolnost vůči zranění kouzly, to je zajímavý. Jedeme dál, magie řádu. Tady budou jednotky. Takže bereme ztracený lučišníky.
Tady si dojedeme pro nějakou odměnu ještě. Pět útoků a obraně. Okay. Kulatý štít. Štít ještě nemám. Fajn. Tady už je teda nějaká stráž. Esence tvoření a férováž. Barjanští žoldáci. Pikeníři. Boli pikemeni. A mušketýři. Jo. Barjanští žoldáci. Cestu střežela početná jednotka žoldnéřů, kteří pocházeli z kupeckých držav Barii. Stát. Cesta je otevřená pouze pro přepravu rudy z Flint Hills. Vidím, že jste v těchto končinách cizinci, jinak byste ve mně poznali zákonnou baronku Stouthart. Nevzpomínám si, že by mi barianské městské státy vyhlásily válku. Jste tady zloději a vetřelci. Jaké další zločiny mám přidat na seznam? Žádných zločinů jsme se nedopustili. Jsme čestní žoldnéři, kteří jsou zde na základě smlouvy a pouze plní rozkazy. Neplatné smlouvy, protože jste ji neuzavřeli se mnou. Máte mou rudu, takže jste zloději. Vrátíte ji, řekněte mi, kdo vás najal a já vás možná prodám zpátky vašim zaměstnavatelům. Nebojíme se s vámi bojovat, baronko Stouthart, ale vězte, že v naší smlouvě stojí, že nikdo v barvách Stouthart nesmí být na bitevním poli ušetřen. Pokud ovšem odsud i hned odejdete, můžeme se bitvy vyhnout. Co asi nestane, že jo? Nikdy. Bude s vámi zacházeno jako se zločinci. Můj meč vykoná trest za porušení našich zákonů. Pak bohužel dojde k boji. Ano, pak bohužel dojde k boji. Cože tam mají pikeníři a mušketýři? Tady budou asi mušketýři schovaný. Tady by možná bylo lepší, kdybych je vyměnil, protože ti mají větší dosah. Dostřel 7 a ti mají dostřel jenom 5. Pro mě právě bude lepší, když tihleti budou tady. Tohle nechám přijít blíž. A tady právě, když budou ti mušketýři schovaný, tak na ně dostřelím tady odsud. 3, 4, 5, 6, 7, no nedostřím, ale když si udělám jeden krok dopředu, tak jo. Že kdybych je měl v obráceně, tak tam nedošáhnu s těmahle těma nahoře. No, je to tak. Je to tak, přátelé. To znamená, že já s těma musím do útoku. Takže jim dáme obranu. A jdeme zakrojit tyhle. Tak. A tady budeme pěkně střílet. Tady můžeme udělat krok. Zakrojit tyhle. Tady budou podle mě platit ty stejné pravidla vlastně jako jsou v Heroesech. To znamená, že čím větší počet máte vlastně v tom oddílu, tím větší ta obrana toho oddílu celková je. A tím pádem vlastně logicky je lepší jakoby posílat ty silné oddíly vlastně. Zóna kontroly. Tvoj oddíl čel příležitostnému útoku. To se stává, když se snažíš projít zónou kontroly nepřátelského oddílu nebo z ní odejít. Aha, takže tady funguje i zóna kontroly. Taky dobré vědět. Tak, ty nabíjíš. To znamená, cílový nepřátelský oddíl obdrží minus 50 ke způsobovanému zranění. Wow. To je poměrně hodně. Takhle. Ty teda nabíjíš. Tebe zakrojíme. A teďka by mě teda zajímalo mimo dostřel, to je blbé. Tak dostaneš ještě takhle ode mě dáreček, já teda radši couvnu. Tak, teď ho snajpnem takhle. Že nakonec snadný vítězství. K něčemu jsme se přiučili, že je tady zóna kontroly.
Je otázka, jestli mají zónu kontroly všechny jednotky, nebo jenom některý typy jednotek. Útok na blízko, způsobené zranění, pohyb, iniciativa. Nepíše se to v popisu té jednotky, takže možný, že to bude fakt úplně pro všechny jednotky. Plus 50 odolnosti na dálku. Oddíl může provést jenom jeden útok, pak musí dobíjet. Zajímavý. Nepíše to nic dalšího. Tak já si doplním. Takhle, ten jeden oddíl hlavně by byl. Tak v tomto se to teda ničem nemění. Hopesclade. Cecílijiny jednotky prohledávaly kouřící zbytky Hopesclade a hledali přeživší. Obyvatelé města se zjevně bránili, za což pak byli nuceni trpět. Z trosek jste zaslechli stejnání a po chvilce objevili vážně zraněného domobrance. Lady Stoutheart, drželi jsme se, co to šlo, museli jsme ustoupit, byli příliš silní. Kdo to udělal? Bariané? Oddíl barianských žoldnéřů pochodoval směrem k Barkspuru. Ale byli to rytíři, kdo na nás zaútočil. Arleonští. Zapálili naše domy, nebrali na vědomí žádnou kapitulaci. Jediné, co jsme mohli udělat, bylo utéct do kopců severně odsud. Zraněný muž se pokusil znovu promluvit, ale ztratil vládu nad svým tělem. Oči se mu zaleskly, jak ho opouštěly poslední zbytky sil. Jeho esence se rozplynula ve větru, ale Stoutheart zvítězí. Jdeme pořád, tady jsou přeživší. Prohledáme kopce, než se vydáme na jich Barkspuru. Je čas tohle ukončit. Osvoboď Barkspur. Vypálená budova, plus 2 kámen, plus 2 zlato. Tak, pohyb. Teďka jak to tady? Tady to pak budu muset asi obcházet. Tady se nikde nedá. Takže... kudy to vezmem? Tady. Tady, ale rukavičky. Plus jedna k obraně. Berem. Rukavičky se nevyrukavičkovaly. Tak, další. Přeživší. Když Cecílie dorazila na vrchol kopce, našla masivní krčmu a sazení pokryté zraněné a vyděšené přeživší z Hopesclade. Z jejich středu vystoupila minstrel a pozdravil jí. Buď zdráva. Šárlí mě snad zrak, baronka ze Stoutheartu. Pokud se hodláš pomstit za ty barbarské rytíře, tak bychom se k tobě rádi přidali. Oh shit. Vrátíme do středního pořádek. To je sice krásný, ale já na vás nemám místo. Pokud mi chcete někoho nabídnout, jakože chcete. Minstrel. Člověk, hudebník, tvoření chaos. Schopnost, nikoho se neboj, plus 5 k obraně pro přátelské oddíly, plus 5 k odolnosti vůči zranění kouzly pro přátelské oddíly. Je otázka, jestli by se to vyplatilo vzít místo těch šesti strážců. Asi jo. Už jenom vlastně co se týče HPček, že jo, jako hrubý HPčka, tak to prostě je lepší takhle. Jo, byť to prostě něco stojí. Tak, tady nic. Tady. Tady. A tady to vezmem. Tak. Dobrá. Ale, odbočka. I anomálie esence. Na jednu bitva. Esence řádu chaosu tvoření tyho, ke všem esencím. A tady už máme teda... už tady máme nějakého nepřítele. Co je tohle? To bude nějaká kovárna nebo důl nebo něco takového. Mýtický poustenžen z neznalosti. Magie řádu 3.
Odemyká kouzla. Kouzla. Magie řádu 3. Bohužel nemám. Bohužel nemám. Hra mi nenabídla zatím. Tak tohle máme dobít. Barkspur. Při pohledu přes jezero Cecílie spatřila osadu Barkspur. Zjevně byla obsazena další skupinou barianských žoldnéřů, kterou dokonce vedl Wieldr. Připravila své vojáky na závěrečnou bitvu o znovu dobití této oblasti. Poraz nepřátelského Wieldra. Tak vám teda pěkně děkuji. A, už jde. Až takhle jo, rovnou. Nimandr Breeze. Dudáci. Dudáci, mušketýři, mrchožrouti, pikenýři, veteránští pikenýři. Takže pravděpodobně očekávám jenom jedna jednotka na dálku, dudáci je support. To znamená, pikenýři budou vepředu, veteránští a normální. To znamená, pro mě by možná bylo lepší dát tyhle dvě jednotky k sobě, aby se střelili, co půjde tudy. Tyhle dvě jednotky teda dáme dopředu. Minstrelové. Celá divný je teda, že minstrelové vlastně jako jsou na blízko. To asi nebude úplně ideální. Ale uvidíme. Jasně, štíty zvednuty. Ještě nějak napadá, jestli se dá nějakým způsobem teda manipulovat s tím bojištěm. To by mě taky docela zajímalo. Tak, vy půjdete až sem. Ty pojedeš až sem, takže vy můžete teoreticky jít poměrně daleko. Tohle to se sestřelí. Co to znamená, já udělám tohle. Jasně. Jsi udělal krok dopředu, jo, takhle. To bylo docela chytré, ale ne dostatečně chytré. Tak a já teďka můžu popojít. Tak, vám snížíme dostřel, takže nedostřelí a bude muset jít buď dopředu, anebo prostě něco. 3, 4, 5. Znamená, když já se tady někam schovám, to má být v pohodě. A, oni mají přes 2. OK. No a oni mají teda, jo, mají teda odvetný údery, jasný. Takže vám dáme takhle. Já jim nedávám vůbec žádnej damage. Ty jsou docela dobrý jako. Holy shit. OK, tak sundáme tyhle, to je prostě podpora, že jo. Přesuň cílový přátelský oddíl o několik políček, tak se náhodně odste na jednom ze sousedních hexů. What the hell? Ne, pro mě bude lepší dopředu a normálně zaútočit. Nebo dostřel. Dáme to krojené. Mě jako hodně zakrojujou teďka, no. To není příjemný. Posílení esence. Výpušné houby. Já bych potřeboval... Já to udělám.
vyměnit. No možná by to nebylo úplně blbý. Takhle, takhle, svapnout tyhle a zakrojit ty mušketýry rovnou. To znamená, že můžu udělat ještě takhle obranu, ať mají. Zakrojím mu pár těch mušketýrů. No a tím, že jsou teďka takhle na dosah, tak já můžu normálně tady pokrejt obě ty jednotky, aniž bych se musel nějak hejbat. Což je dobrý. Teďka jenom přemýšlím, jak já to tady teďka udělám. Iniciativa a pohyb jednotek. Já potřebuju, aby teda hráli první ideálně ti... lučišníci, aby udělali krok. Takhle. Uvidíme, jestli to vyjde. Jo. Můžu udělat tohle. A můžu sestřelit... No, lepší bude sestřelit ty pikení... pikemeny prostě. Pikemeny, protože ti pikemeni mají... mnohem větší damage. Dolnost na dálku. Tak. Tohle docela bolí, no. Jako hodně přicházím o jednotky teda na blízko. To není úplně příjemný. Jako, jak jsem to říkal, no, já mám spoustu jednotek na dálku, ale hold jako jenom pěšáci na blízko, nic moc, no. To trochu slabý teda, no. Ale jinak jako vítězství to pro nás bylo dobrý. Po bitvě je poražený Nimandar Breeze převeden před Cecílii. Wieldre, apelujeme na tvou čest a prosíme, abychom mohli vyjednávat o kapitulaci. Jsem Nimandar Breeze z praporu Křemen. A cizinec v těchto končinách. Vzdávám se území a okamžitě stáhnu své jednotky. Jsi skutečně cizinec, Bariane, jinak bys poznal mé barvy. Jsem baronka Cecílie Stoutheart. Ty zbraně, jimiž byly vyzbrojeni bandité, kteří vyvolali povstání, v mých dolech patřili tobě. Došlo k nedorozumění, baronko. Náš zaměstnavatel nás přesvědčil, že má na tyto pozemky oprávněný nárok. Když jsme tuto lest prohlédli, bylo pozdě. Měli jsme podepsanou smlouvu. Podle žoldnářského kodexu jsme se z ní nemohli vyvázat. Prozraď mi svého zaměstnavatele a jeho plány. Pokud mě tvá odpověď uspokojí, ušetřím vás. Ale každý barian z tvého oddílu musí okamžitě opustit mé země. Najala si nás Lady Hammond. Prapor Topas je na cestě do Ashbournu s cílem získat ho zpět. Jsme ti vděční za milost, Lady Stoutheart. Nech tato dohoda přinese štěstí oběma stranám. Informace jsou dostačující. Ušetřím tvůj život, místo toho tě pošlu do vězení na hradě Everkeep. Tam budeš mít dost času zamyslet se nad tím, že čest může mít větší cenu než zlato. Desátníku, tohle je tvá šance odčinit tvou chybu v Tenderwildu. Vezmi si dvě družiny a převez kapitána Nimandara Breeze do Everkeepu, pokud se nám nepodaří vyjednat za něj výkupné. Můžete se na mě spolehnout, Lady Stoutheart. Jehej. Vítězství! První mise za námi. Když se Barkspur vrátil pod vlajku baronství, Stoutheart Cecílie opět shromáždila své vojsko a vydala se pronásledovat prapor Topas s cílem zabránit obsazení Ashbournu. K tomu však bude potřebovat pomoc Willie Thorncliffu, správkyně Stoutheartu a Ceciliny dlouhodobé přítelkyně. Okidoki. With grim conviction rode Cecilia of Stoutheart to crush rebellions and push back another upstart. Lady Hammond claimed her settlement. Settling, we begin.
OK. Tak, proto jsou to písně vlastně dobývání, Songs of Conquest. Protože se to vypráví ten příběh skrz tyhle ty písně. Co je jako zajímavý koncept zase. Řekl mi, že docela jako hezká zatím takový krátký úvod. Druhá mise, zodpovědnost vládnout. S čerstvou vzpomínkou na tragédii v Hope's Glade se Cecilie Stouthart vydala rychle pronásledovat barianské žoldáky najaté Lady Hammond. Musí se dostat do Ashbournu a bránit své panství. V kraji bylo pravděpodobně dost lidí stále loajálních rodině Hammondů, takže než se postaví barianským žoldnéřům, bude potřebovat větší armádu. Požádala o pomoc svou starou přítelkyni, Velius Thorncliffu, která nikdy necouhla před bojem. Obtížnost spravedlivá. Docela dobrý je, že před každou tou misí si můžete zvolit obtížnost její. To je docela good. Když vám třeba připadala ta první moc těžká, nebo se postupně bude zvyšovat ta obtížnost a v jednu chvíli už vám to přijde třeba moc, tak to můžete snížit, nebo naopak, když to jako drtíte, tak si naopak tu obtížnost můžete zvýšit, což je jako fajn. A uvidíme, jak to půjde. No. Pokusil bych se teda ještě teďka splnit teda druhou misi a pak bych to ukončil. Při obléhání města můžeš kliknout na něj změnit režim obléhání. Jo, kliknutím. Můžeš kliknutím na něj změnit režim obléhání. Obléhání měst, no to jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Zatímco Cecilijiny jednotky spěchaly po cestě do Thorncliffu, z nedalekého lesa na jihu byly slyšet zvuky boje. Baronka pobídla své vojáky, aby ještě přidali do kroku. No, tak co máme teda? 35 domobrany, 5 a 5, takže já dám samozřejmě. Takhle zatím. A uvidíme. Posit na pohybu. Tak, mám nějaký, jo, super, přenáší se mi i artefakty, takže to bude dost důležitý, pokud se nějaký artefakty najdou, takže se mi to přenáší z mise do mise. Ha, vidím stejnou vlajku, přidejte se. A, to je Vilja. Když se Cecilijiny síly přiblížily k místu bitvy, bylo už skoro po všem. Jejím vítězem byla správkyně v barvách Stoutheartu Vilja Thorncliffu, která si otřela krev ze sekery a namířila si to k Cecílii. Buď zdráva, Cecílie, ráda tě vidím. Právě jsem se vypořádala s několika bandity, kteří se bránili zatčení. Bohužel neviděli výhody spořádaného baronství a odmítli se vzdát. Buď zdráva, Viljo, má stará přítelkyně. Byli to skutečně bandité? Pronásledovala jsem bariany a rytíře bez praporů, věrné Lady Hammond. Najala žoldnéře, kteří míří do Ashbournu. Staré sídlo Hammondových? Říkala jsem ti, že rozsudek tvého otce nad starým lordem byl příliš tvrdý. Opožděná vazalská daň by neměla být důvodem k popravě. A pak vyhnat jeho dědice, to je hluboká rána. Kdybychom to mohli napravit, slabostí si rány nezacelíme. Můj otec jednal v souladu se zákonem a já budu i nadále prosazovat pořádek stejným způsobem. Říkám jen, že si této situaci se dalo předejít. Pojď, Viljo, nechci se hádat. Pronásleduji Lady Hammond a přišla jsem tě požádat o pomoc. Můžu s tebou počítat? Samozřejmě, víš, že jsem ti kdykoliv službám. Něco však brání dodávkám nebeské rudy a prastarého janteru z našich dolů na západě. Myslela jsem si, že jsou to ti bandité, ale oni nic nevěděli. To budou zase žoldáci Hammondových. Nejlepší bude podívat se prvně na ty doly. Než se postavíme barianům, musíme být v plné síle. Dobře, stará přítelkyně, až tady skončím, sejdeme se v Thorncliffu. Dobrá tedy. Mohla mi dát trochu víc vojáků, volka. Tak, co by mě zajímalo, jestli má třeba i kamená cesta vliv na počet těch. Na pohyb 6,23. 5,53. To je 0, něco, že 0,7 nebo kolik, tak to by ještě docela šlo. Tady je meč, tady je tohle. Tak priorita je budova, 150 zlatáků za každé kolo. Silnější artefakty po sebrání automaticky nahradí ty slabší, které se následně uloží do inventáře. Tuto funkci můžeš vypnout v nabídce možnosti v sekci hra.
OK. To není špatný. Do budoucna... Teď je to v pohodě, protože kampaně drtí většině případů je prostě naskriptovaná tak, aby to tak vždycky vycházelo jako dobře. Ale do budoucna je samozřejmě potom potřeba to asi změnit, protože vy můžete najít i nějaký artefakty, které potom budou vlastně lepší, protože budou mít třeba i jiné vlastnosti. No, takže ne vždycky chcete jenom nějakou hrubou sílu, a když to bude mít nějakou utility takzvanou, tak to asi bude, tak to vlastně ve výsledku bude asi mnohem lepší. Tak, dřevíčko. Obsazování měst a osad. Když tvůj wielder narazí na osadu, pomocí pravého myšítka si ji můžeš nárokovat. Jakmile je osada pod tvou kontrolou, výběrem hlavní budovy pomocí levého myšítka získáš přístup k hlavním akcím. Rozumím. Jo, takže tam nejdřív musím dojet. Tak. A, bez pohybu. Dobře. Tak, teď jsem si to nárokoval, objevila se tam vlajka. Rekrutování wielderů. Od teďka si můžeš najmout viliu. Existuje však limit, kolika wielderů můžeš velet. K jejímu naverbování musíš nejprve vylepšit osadu Thorncliff na třetí úroveň. OK. Úroveň teda 2 ze 3, takže potřebuju nejdřív vylepšit tu osadu. Wieldeři, spravovat obranu a vylepšení. 2500 zlato, 10 kámen, 10 dřevo. Ukáž wieldři. A pak za 3000 ji teda můžu ještě najmout. Velení, pěšáci. Když selže zákon, postačí sekera. OK. Odolnost vůči zranění kouzly. OK. A ona teda level tady žádnej nemá, nebo je na levelu 1. Obrana. Navštívit, jasně, tady. Naverbovat oddíly, bránit s wieldrem. Jo, že si můžete vybrat domobranu, anebo rovnou naverbovat nějaký oddíly. 3. A tak můžu si ty 3 vzít, to je pravda. Já takhle, naverbovat ty 3 minstrely, který budou vylepšovat... Který budou vylepšovat tohle, aha. A tady se dá teda potom stavět ty další budovy. Budovy a staveniště, jo, takže prázdný, kliknutím levým myšítkem můžete postavit. V jednu chvíli můžeš mít v jednotlivých městech a osadách pouze jednu budovu. Stavba malých budov trvá 1 kolo, středních 2, velký budovy 3 kola. Pokud si probíhající výstavbu rozmyslíš, můžeš ji zrušit na sladě zpět všechny vynaložené zdroje. Super, dobrý vědět. Téměř všechny budovy lze vylepšit, dokonce i ty malé, pomocí na budovy, protože lze upgradeovat. Vylepšit rovněž můžeš hlavní budovu, díky čemuž větší staveniště, stejně jako se navýšíš příjem zlata a wieldru, které můžeš mít. Dobré, dobré vědět. Jo, tady se dá přepínat mezi staveništěma postupně. A já si teďka můžu vlastně vybrat, jestli chci za kolo domobranu, anebo jestli chci zlaťáky. No to je otázka. Tady je tábor, to znamená, že tady bych nabral vojáky. Že pro mě bude lepší postavit tady spíš farmu na zlaťáky, abych pak mohl rychleji vystavět tu budovu. Pak se uvidí. Teďka ještě pojedeme sem. Tak. Zuřivý fej, na cestě k dolům se shromáždila domobrana. Má paní, doly byly obsazeny bestiemi z lesa, fej na nás útočí. Fej, nikli jste na území Tenderwildu, nebo hůř, pokáceli jste nějaké stromy z těchto lesů, řekně mi pravdu. Ne, má paní, známe zdejší staré zvyky a nikdy bychom nic takového neudělali. Před pár dny se z Tenderwildu vyhrnuli fejští duchové a napadli vše, co jim stálo v cestě. Utekli jsme a tak jsme teď tady. Před pár dny, tak to bylo těsně před tím vniknutím do obrany do lesa poblíž Flint Hills. Pokusíme se s těmi tvory domluvit, i když předtím to moc nevyšlo.
Pokud rozum selže, naše meče vrátí do Thorncliff v pořádek. Jo, ty jsou teda tady. Takže budu muset jet okolo. Co tady máme? Získejte kontrolu nad dolem Nebeské rudy. Získejte kontrolu nad Jantarovým dolem. A tady potom dole cestují do Ashbourne. Good, takže. Tady vezmeme teda tu domobranu. Tak, tady se nám postavila budova. Velká osada. Jo, že si můžete překliknout rovnou tady. Jo, to nevidíte, počkejte. Tady dole, že si můžete vlastně nakliknout rovnou. Když jste někde mimo, tak si můžete takhle nakliknout to město. To je docela good. Že bych se přesunul natrvalo tady na tu stranu, asi možná zatím jo. Tady by to možná bylo lepší. Tak. Příjem přidrody, ne, vylepšit, ne. Tady máme tržiště, místo, kde můžeš obchodovat a nakupovat suroviny. Hrad plus jeden rytíř. Chýše sedláků mi ale chybí. Aha. Já už jednu farmu mám. Tak to jsem udělal chybu. A nebo ne, já možná jsem chybu neudělal, protože mě když se podaří vylepšit ten hrad, tak bych měl získat nějaký prostor, jedno středně velké staveniště, jedno velké staveniště. Tohle to je, a teď nevím, jestli tohle to je ale velký nebo střední. Tak já to zjistím. Minstrelové, 150 za kolo. Zajímavý, že tady bych dostal. Jo, dobrý, dostanu stejně. Tak to asi budu muset udělat. A budu muset teda postavit tím pádem chýši sedláku, abych pak mohl postavit rytíře tam vzadu. Chybka, no. Jo, že tady vlastně potom chci postavit hrad. A na to potřebuji právě chýši sedláků. No, no, to se nedá nic dělat. Tak. Těšáci, výborně. Další 10 domobrany. Berem. Takhle naberu aspoň ty jednotky, které pak budu potřebovat do těch prvních bojů. Tohle je co? Zdroj bohatství. Dřevařský tábor. To asi bude potřeba. Férová. Tady jednotky jen tak asi nezískám, takže to uděláme rovnou takhle. Kolem pily se hemželi divocí malí feještí duchové, kteří vřeštěli a ohrožovali jednotky baronství Stoutheart. Zrádci, falešníci, nevím, o čem to mluvíte, feještí duchové. Opusťte neprodleně tyto země, nebo se postarám o váš rychlý konec. Stormspire obsadí tyhle země. Psát si návrat smrti, jak je libo. OK. Takže, minstrolové dozadu. Tihle půjdou sem. Takhle, ať můžou líp střílet. Tihle půjdou dopředu. Vidíme. Tak, těhle je docela kotel. Tady mi teda pohyb nepomůže, to znamená. Iniciativa by mi teoreticky pomohla. Počkat, jak daleko doletí tyhle? Ne, nepomohla. Takže fakt bude nejlepší asi zvýšit obranu těm bojovníkům. Tak. A, jo, končí tak, výborně.
Já stejně musím počítat s tím, že pojedou nejdřív takhle dopředu, tam nemá cenu. Nemá cenu zkoušet nic jiného. Tak, a teďka se střelit tyhle. Úplně nejlepší by bylo, kdybych mohl vylézt sem nahoru, ale já se bojím, že když vylezu nahoru, tak už mi potom nezůstane pohyb. Že to nemůžu riskovat. Tak. Tyhle ty teda si zahrajou, no. Takže bych musel jedině... utéct s někým. A nebo, no, utéct. Musím dělat tohle. S těmahle zakrojit tohle. A tohle můžem zakrojit na blízko. Haha. Takže to nepůjde. To je dobrý, že vlastně takhle automaticky i ty střelecké jednotky, když třeba nabíjejí v tomhle případě, tak můžou jít normálně na blízko automaticky. A můžete toho takhle krásně využít. To je docela dobrý. Impozantní. 15% pravděpodobnost, že se nepřátelské jednotky neodváží bojovat. Tak jako není úplně špatný, ale... Vezmeme si velení. Ať můžeme mít více jednotek. Tak, dřevo. Teďka vybereme tady jednotky, tady půjdeme nahoru, pak se vrátíme sem. A uvidíme, co dál. Tak, teď se mi teda dostavili tady sedláci. Tady jich je 7 k dispozici, tady jsou 4 minstrolové. Teď jenom potřebuju... Pěšáci a strážci. No, byl by spíš lepší ten hrad, no. Takže tady až obsadím tu nebeskou rudu, tady někde vzadu, tak toho pak budu moct využít na rytíře. Nesmu zlato. Protože já budu potřebovat potom suroviny, až se ty rytíři budou i rekrutovat. Musím myslet právě na to, že ty jednotky budou něco stát. Tak, tady můžeme vzít ještě jednoho tenhle troubu na to. 26 až pade. To bylo předtím asi zhruba taky, ne? To by mělo být v pohodě. Minstrolové dozadu, vy dopředu. Takhle. Tohle to je docela dobrý. Tohle to mě, to se mi líbí, tenhle prvek před bojem, že si můžete rovnou rozprostřít ty jednotky, když víte, že s někým chcete bojovat, tak abyste zbytečně vlastně nemuseli... třeba překopávat ty jednotky vždycky před každým bojem. Jako třeba v Heroesech. Tohle asi nemá úplně smysl, tak bych to dal. Zatím takhle. Oni stejně přiletí na blízko, takže mi to úplně nevadí. Tak. Lesk. Sem. Tak, a teď můžu udělat tohle. Zakrojit tohle. Obrana. Ty nic. Tak, ty ustoupíš. A ty nemůžeš útočit. To znamená, že krásně můžeš ustoupit do zádu. Mně to bude stát nějaký pěšáky teďka, ale s tím se počítá. S tím se počítalo.
Ale ne, oni měli rychlejší pohyb. Já jsem měl dát iniciativu. Škoda. A jo, no, tak to se ho teda nic dělat. Inspirace 3. 30 obrana, 30 útok. Damn. Do konce kola ještě navíc. Fíha. To už jsou docela zajímavý kouzla, teda musím říct. A je to dokonce plošný kouzlo. Ha, tak to je hodně lol, teda. Tak. Tak to jsem přišel zbytečně o dost jednotek, no, ale tak to se nedalo nic dělat, no. Stejně jako asi by dělali stejný krok ti poslední, takže ono... V zásadě asi ten výsledek by byl stejný tak jako tak, no. A jak se tam mám? Jo, já tam budu muset jít nějak úplně okolo, aha. A nebo Cecílie zjišťuje, že tudy kdysi vedla cesta nahoru do Zlatých dolů. Možná by se dali se zhora vyvrátit. What? No jakože musíš jít okolo a pak tady se prolomí hradba a bude se moct jít tudy zpátky. Asi, tak to chápu teda, no. No nic, no, tak dáme... Uděláme to jináč. Děláme to, ne. A to si budu muset zvyknout, tohle přesunování. Takhle jednoho tady. Takhle jednoho tady. Staré bojiště, zdroj moci. Kaš? Jo, to je ta obrana a... No, tak se to teď aspoň vyrovnalo. Hele, rukavičky. Zajímavé. Pohyb, děkuji. Tak, suroviny. Strážní věž. Co bude dřív teďka lepší? Asi priorita je spíš tady nahoru, pak se uvidí. Zatímco jednotky baronství Stoutheart prozkoumávaly zpustošené oblasti z nedaleké rozhledy, se ohlásilo několik zvědů. Baronko Stoutheart, právě jsme uprchli z Jantarových dolů, Fey nás přepadli, měli početnější převahu, důl obsadili. Fey Jantar nepotřebují, proč by bez provokace opouštěli své lesy? Zaslychli jsme bojový pokřik Stormspire, bylo to děsivé. Stormspire. Nejspíš jejich vůdce. Možná nám vysvětlí, proč porušili mír. Přidejte se k nám, získali jsme doly zpět a vyhledáme toho Stormspire. Takže. Půjdete sem, vy půjdete nahoru. Takže to nemusíme zabírat, výborně. Vykopávky prastarého Jantaru by byly asi teďka dobrý. Takhle. Pak to vzít vrchem. Vrchem na ten zlatý důl, tady to potom probourat zpátky dolů. To bude asi nejlepší, protože teďka už ty suroviny na ty rytíře v podstatě mám. To by nemělo být zase takový problém. Co stojí to vylepšení? 10 dřevo, 10 kámen, to já nazbírám, to by nemělo být tak hrozný. Takže já vylepším. Došlo k navýšení počtu těch wieldrů, teď si můžeš pořídit další wieldry. Vyber některou možnost, wieldeři, jasný. Velká zbrojnice, výzkum. Akademie, ekonomika, wieldr, výzkum lidé. Tady bych chtěl ten hrát. Tržiště, kasárna by taky nebyla asi špatná, ale tady by to možná chtělo za 1500 tržiště, jo. Zatím asi úplně ne. Tak, wieldři. Naverbovat. Frajerka bude prozkoumávat. Tak,
zlaťáčky. Kroužková zbroj. Srub k obraně. To bude dobré. 700, výborně. O, tady jsem viděl něco probliknout. Aby to nebyl nějaký ten nepřítel. Jo, a je teda na prvním levelu. Jdeš to tahle je na pátém. Dobrá, no, takže teďka asi to nejde vymyslet líp, takže... Takže duchovia. Boj je to jednoduchý, to znamená, že bych měl... Vás dát sem. Přemýšlím, jestli nedat... Jo, ono to stejně nepůjde. Ale já bych mohl dát tyhle jednotky sem a oni by si pak mohli stoupnout o jeden level nahoru. Tyhle musím nechat blíž, aby pak když přiletí dopředu, tak abych využil ten jejich dosah, dostřel, který je dost omezený. Otázka, jestli dojedou. Jo, dojedou hnedka na první kolo. To jsem se trošičku právě bál. Ale nedojedou sem, to znamená, že já můžu udělat... Tohle. A abych se zbytečně nevystavoval tomu útoku, tak můžu jít sem. Tak. Mimo rozstřel, to je jasný. Takže já teďka skropím tyhle. Tohle vylepšíme do dalšího kola. Jasný, s tím se počítalo. Tak. Tak a teď. Potřebuju, aby si dřív zahráli tihle. Můžou nablízko normálně zakrojit tohle. To znamená, že já zakrojím tihle. Tihle zakrojí na blízko tihle a ty čtyři si zahrajou, nezahrajou, protože jsou tady ty lučišníci a je to bezestrá. Tak ještě na jednu věc musím teda přijít a to je to, jestli vy v tom výběru toho boje, jestli když dáte automatický boj, jestli si pak můžete tu bitvu přehrát znovu manuálně, abyste zvrátili ten výsledek. To by mě právě docela zajímalo. Tak, příjem 100 zlata, jo, zadaně. Jako tyhle pasivní schopnosti jsou většinou hodně jako dobrý, jo, ale přemýšlím, jestli nevzít spíš jiný věci, teda. Jako to valení, no, mě napadá, že fakt je jako nejdůležitější. Ne, mě nezbyl pohyb. God damn it. Tady jsou nějaký boty. Mapa naštěstí není nějak úplně extrémně velká. Já můžu vzít tohle. Tohle. Tady si ještě odskočíme. Tak, pojďte sem. Jo, tady dáte rychlý boj. Tak je otázka, jestli vás to nechá. Jo, dobrý, nechá. Takže dáme manuální boj a zkusíme to beze ztrát. Jo, protože tam manuální boj určitě udělal to, že s těma sedlákama jel prostě dopředu. Na prasáka. A to já neudělám. Já si tady na ně prostě počkám. Až přiletí a... A zabiju to snadno takhle. Tak. Šup. No, to bude asi v pohodě. Udělám takhle.
Lewis. Zakrojíte tohle. Sestřelíte tohle. A... jo, budou hrát dřív, tak je to v pohodě. Blim. Čup. No, takže je to stejný jako v těch Heroesech, no, že ta umělá inteligence s těma jednotkama na blízko jde vždycky dopředu. Tím se bohužel ale vystaví tomu útoku. Což je trošku škoda. To tady je spousta věcí. Tady je spousta věcí. Co tohle za boty? Já jsem právě teďka boty sebral, že jo, takže a zrovna ty, které tam jsou, takže už je nepotřebuju. Levitující obelisk, právě nevím, přemýšlím, jestli není lepší jet jako tudy. Vzít to sem, tady to vybrat. Tohle prostě vynechat. Jet sem nahoru a když tak si sem zajet s tou druhou postavou. To možná fakt bude lepší. Tady jako naskautujem akorát. Tady to bude určitě někdo chránit. Ukryt banditů, to taky se mi úplně jako radši nechce. Šťastný duch. Krčma, tady se určitě dá někoho najmout. 5000, no nezbývá mi nic jiného než asi jo, no. Ty dva tam nechám, to je v pohodě. Jo, tady je to teda chráněný. Tady je trošičku nepříjemný to, že vlastně jak je to kampaňový, tak tady můžou být naskriptovaný stráže různý rozházený. A to je něco, z čeho pak jako můžu mít docela jako obavy, že mě někdo přepadne, když nebudu mít dobrou armádu. Můžou mi toho wieldra, že mi můžou pak zabít kvůli tomu. To bych byl jako velmi nerad. Potřebuju ale někde sebrat kámen. Nebo počkat jedno kolo, aby se mohl postavit hrad. Jo, já ještě nemám tu nebeskou rudu, ale někde. Katemit. To je až tady právě někde. Tak třeba to někde. Třeba to někde vyjde. 7 minstrelů, ne, já vezmu zlato. Riskantní, to nechceme. Já to asi udělám takhle, no, že se prostě vrátím. Vrátím možná kousíček dál. Proskoumáme to někde tady spíš. Já tady jako nemám zdroj bohatství, no jako nemám právě dobrý pocit z toho, když se to jmenuje tábor banditů nebo úkryt banditů. Aby to taky neznamenalo, že na mě vyletí a zakrojí mě. Bych byl jako velmi nerad. Tak tady to vezmu takhle kolem dokola. Férský obětní strom. Bych asi jako mohl. Kolik zbylo pohybu? 0. Cíl je Stouthart, má cíl. Jo, že když máte cíl cesty. Jo, dobrý, to jsem taky potřeboval vědět. Tady asi nemusím řešit. Stáhnout se. Jo. Tak, vezmeme statek. Hele, tady jsou nějaký suroviny. Jedem.
Výborně, strážci. Postupně vybavit i druhou armádu aspoň, která by teoreticky mohla potom nějaký ten slabší oddíl porazit, kdyby náhodou. Takže pro mě tenhle ten druhý oddíl je spíš skautovací, ale člověk právě nikdy neví, k čemu to pak bude dobrý. Ano. Plus 3. Toku a obraně, to by mě právě zajímalo teďka. Tohle to je do bitvy. To znamená, že jsem to dostal za tisícovku permanentně, jo. Plus 3 k útoku a plus 3 k obraně. To je hodně good teda. Tohle jsem teda původně chtěl sebrat s tou druhou postavou, ale úplně mi to pohybově nevyšlo. Takže jako se nedá nic dělat. Ale já si tam tu cestu potom udělám tady za těma botama, za tím zbytkem, který tady nahoře je. Možná se mi podaří vyměnit i mezi těma jednotkama i ty oddíly. Že jako těch minstrelů tolik člověk nepotřebuje. To znamená, teď by možná pěšáci a strážci, no radši možná za 5, to je 7, to by šlo. Takhle. Co tady vlastně kamení teď naberu, takže to není tak potřeba. Úctyhodná, riskantní, to ne. Takže to vezmeme tady. Hromádka dřeva. Bez pohybu, nevadí. Tady se jede dál. Tak, výborně. Zlatáčky, dřevo. Tady už se dá jet dokola. Nicméně, pro mě priorita je teď tohle. Jednoduchá. Teďka by mě zajímalo ještě, jak je quick save. Jo, F5, klasicky. Co kdyby náhodou. Před dolem stála fejská stvoření známá z legend. To je poprvé, co se Cecílie s nimi setkává. Byli to rohatí, kteří měli sílu a rychlost beranů a tomu odpovídající temperament. O jejich neohroženosti v boji se zpívalo v mnoha písních z aurelijských dob. Kdo je váš vůdce? Kdo se odvážil porušit smlouvu a obsadit země baronství Stoutheart? Giandra Stormspire se odvážila. Neporušuje žádnou smlouvu, žádnou úmluvu a požaduje tvé zničení. Moje zničení? Jsem Cecílie Stoutheart, vrať se ke Stormspire se zprávou. Zanech svého jednání, ať se můžeme vrátit k plnění úmluvy. Jestli se mi postavíš, na mé čepeli bude fejská krev. Malý člověče, čas na rozhovory vypršel. Teď pozvedněte své mizerné štíty, abychom je mohli rozbít. Za Stormspire. A teď otázka, jak budou rychlí. Teď bude otázka, jak budou rychlí. Ti učišníci by měli jít sem. Tady já dám radši pro jistotu. Ale dáme tam návnadu. Takhle dopředu toho jednoho chudáka z domobrany. A tohle necháme tady. Se chci vyhnout právě tomu, že by měli velmi rychlej pohyb. No, je vidět, že mají i nějakou iniciativu vysokou, takže pak budou hrát první další kolo. Tomu se chci právě vyhnout. No, mají poměrně dost životů teda. A mě blbí, že já se musím vystavit tomu boji tady vepředu, no. Já se svítit, no. Tak. Tady je blbý, že oni pak budou hrát tihle. Bych musel couvnout jedině. A nebo, když by se podařilo jak daleko doběhnout. Takhle. 1-4. Nice.
Já kdybych jsem schválně jako představil takhle toho jednoho, tak mě právě zajímá, jestli ho to naláká. Hehe, trouba. No, že jde teďka dopředu jenom ten jeden, tak to už mi tolik nevadí. Já jsem hlavně potřeboval, aby tihle ti tři dopředu nešli, protože by mi rozcupovali ty jednotky. Tomu jsem potřeboval zabránit. Tomu jsem potřeboval zabránit, tralala. No a teď je otázka, jak to teda uděláme. Zabijou to tihleti na blízko nebo ne? Doufejme, že jo. Ne, oni tam nedošáhnou na ně. Oh shit, kam doběhneš? A to je blbý, tak já se musím stoupnout aspoň tady nahoru. A to nebolelo. Teď už nemusíme nic. Ale nic, ty si zaspíváš. Ale to ze zhora zakrojíte. No, tak přišel jsem tam o nějaký ty ručišníky, no. Je škoda. Ale líp to asi zahrát nešlo, no. Tři tam padly. Magie chaosu. Velení zatím ne, já dám stráž. Pak se uvidí, tak navštíveno. Bez pohybu, aha. Dobrá, takže další kolo až. Tak, vy seberte tohle. Ale můžu ho jít. Oh, shit. Nad hraniční pevností vlají prapory rodiny Hammondů. Po obvodu hlídku je mnoho barianských žoldnéřů. Po zhodnocení vlastních sil Vilja rozmýšlí nad naším postupem. Jsou dost silní na to, aby porazili opevněné bariany? Zatím ne. Nicméně já si tady udělám jenom takhle výlet do lesa. Pohodě. Tak, tohle bych neporazil, to je prostě moc. A... uvidíme potom. Tak, sebereme důl. Sebereme suroviny. Teďka se jde tam nahoru, jo. To znamená, tady sebrat suroviny. Zdroj znalostí. 1000 zkušeností, pěkné. Teďka teda porazit tohle, zabrat ten zlatý důl, sebrat tady ty artefakty a ty věci a pak si to tady probourat zpátky dolů. To je cíl. This is the way. Tak, to znamená, že teďka můžu postavit ty rytíře. Nemůžu. Plná stavební fronta. Aha, ono se ještě staví. To jo. Teď můžu postavit rytíře. Aha. Tak. Postavit. Zatím se mi teda postavili tyhle. Pěšáci za kolo. Štítonoši řádu. To není vůbec špatný, kolik to je 20, 4000, 7000, to není tak hrozná cena za to. To není tak strašný, to jsem se pál, že to bude mnohem dražší to rekrutování, když to jako nechám dlouho a ukazuje se, že to není tak hrozný. A bez pohybu kousíček. Jsem ani nedoufal. Tak, nicméně tady já to teď potřebuji rozdělit, to znamená, já možná rozdělím tohle. Ty minstrely, protože každý z těch minstrelů bude moct zpívat. Což se v tom boji bude hodit. To znamená, že minstrelové všichni tři můžou zůstat tady. A tohle je správně, takže to můžeme dát takhle. Měl jsem dát asi rychlej boj. A kdyby to nedopadlo, tak jsem si to mohl zopakovat manuálně. To v tuhle tu chvíli asi by bylo víceméně fakt jedno. To znamená, že já můžu jít klidně sem.
pak budu hrát další. Jo, oni došáhnou sem. Aha. Tak to byla chybka. Aha, tak dobrý. To trochu odčiníme teda tím, že jim dáme aspoň obranu. Tak, jeden zpěv. Druhý zpěv. Třetí zpěv. A bohužel to jeden schytal, no. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Do mostra střílet? A jim radši dám iny dolů. Jo. Takhle. No, to byla chyba, no. Uznávám, to jsem teda podělal. Už asi jedno. Tihle budou hrát, tak počkat, já to udělám takhle. Takhle, zakrojím nejdřív tyhle. A pak tyhle, no. No, kdyby nebylo bejvalo tohodle, tak jsem nestratil žádný ty pěšáky. To byla chybka, no. Jsem si to blbě spočítal. Vlastně se nedá nic dělat. Stávají se horší věci. Tak, zlatáčky každý kolo. Teď teda sem. Zhora vidíte cíle, je starou cestu, ještě zablokovaná několika balvany. Ojeje. Pár silných vojáků balvany vyvrátilo a cestu uvolnilo. Děkuji. To jsme přesně chtěli. Tak. Rytíři se nám staví. O, 500 zkušeností, výborně. Tak. Tvé jednotky získají ta síla útoku na dálku. Ty jo, jako zrovna tahle ta by to nepotřebovala, ta by potřebovala spíš ta druhá. Tady já si musím vzít spíš velení, abych mohl nabrat další jednotky. Minstrelové nebo 1300 zlata, no jasně, že minstrelové. Férová, úplně ne. Hele, je blbý, že nemůžu projet skrz tohle, no. Tady se taky projet nedá. No, teoreticky možná bych jako mohl, ale je to risk. Asi zbytečný. Tři útoku. Štít. Ukléř k tři obraně. Tkanina, děkuji. Tady už nic není a díky tomu teda můžu jet zpátky do hradu. Tam naberu rytíře. Co půjde prostě, no, tak asi naberu. Tak, rytíři teda vystavění. 3000, jo. Jasný. Uvidíme, no, zkusíme se tam podívat, jestli se tam půjde dát projet. To by bylo totiž docela dobré. Tak, a teď by mě zajímalo... Prastarý Antar, jo, on se dá ještě vylepšovat. Vylepšovat i takhle. Sapéři. Trubadůři. Bych potřeboval. Strážci jsou asi v pohodě. Farmu vylepšit nepotřebuju, ale tady možná by bylo dobrý za tu nebeskou rudu vylepšit. A teďka by mě zajímalo, jestli člověk může odsud nějakým způsobem. Nebo musíte dojít možná až do toho města. Jo, musíte dojít do města.
tady jsou pak oddíly k verbování. To znamená, já teďka můžu vylepšit oddíly. Schopnost kůly. Na políčku před sebou vztyčí kůly z body zdraví rovnající se počtu jednotek v oddíle. 47, to není špatný. To 3000 to není tak hrozný. A naverbovat oddíly. Tak, vás dáme do jednoho. Vezmeme teda dva rytíře. Vezmeme domobranu. Zlata je dost. Trénovat domobrana na sapéři. Tak hle, jo, vy musíte ještě vytrénovat tu domobranu, která už tam aktuálně je. Trubadůři, no přemýšlím, no ty minstrelové, jestli je mám brát nebo ne. Spíš asi ne, spíš bych to tady nechal ten zbytek volnej, ať si to potom nabere ta druhá. Kdyby pak potřebovala někde bojovat, tak to možná bude lepší. OK, takže takhle. No a teď já se můžu teda rozhodnout, kam s tímhletím vlastně jet. Tady už nebylo co porážet, takže tady už je to v pohodě. A měl bych jet teda někam sem. První po cestě bych možná ale měl vzít tohle. Ke kovářce. Pak se uvidí, co dál. Tak a tady stavět co? Vylepšení lidských oddílů, anebo ekonomika. Já nepotřebuju eko, já si myslím, že nebudu jako hrát až tak dlouho, aby se to vyplatilo, ale zase na druhou stranu je tady výzkum Wielder, což může být docela dobrý, já to zkusím. Že jako to, ta první volba byla jasná, že tam asi jako se nemáme o čem bavit, ale ten výzkum těch Wielderů, tam právě jako nevíme, jak to bude vypadat. Jo, možná víme. Že tady ta akademie je a tady je výzkum Wielderů, tak jsem se mohl podívat dopředu, no. Tak dobře, no. Ale tady to teda vidíme. Výzkum Wielder, vnitřní řád. Tady je potom esence tvoření a tady esence chaosu. Velikost oddílu a eko. Plus jedna souběžné výstavby budov v každé osadě městě. A ve zbrojnici by bylo teda jenom útok, obrana, že jo, nějaký tyhle ty věci a vylepšení lidských oddílů, což je stejný skoro, bo je hodně podobný tomu, co je tady. OK, tady je teda celkový přehled. Thorncliff a potom tady jsou teda ty další budovy. Tady je samotná osada a tady jsou ty další budovy, které vlastně po mapě. Pak tady jsou oddíly, kde jich kolik mám. Taky dobrý to vědět občas. Protože jak se to, tady je docela zajímavý, že vlastně že se ty jednotky jako rekrutují každý to kolo, což je dobrý. Že tohle vyžaduje pilu. Štítonoši řádu. Tak. Pěšáci a strážci. A vylepšení teda klidně potom později. Kdyby na to ale byla ta pila, což teďka nebude a ani nemůže být, protože
Nebo může být vylepšit farma. Krčmu ještě můžu teoreticky potom. Uvidíme, no. Tak jedem. Ha? Ona dá kroužkovou zbroj každému, kdo půjde okolo, jo? Aha. Tak to je docela OP, teda jako s artefaktama. Když dá jako každému tomu hrdinovi vlastně to stejný, tak vy tam můžete jet prostě opravdu jako s každým tím hrdinou. S každým tím hrdinou vlastně zvlášť. Tyjo, co bylo v té krčmě, nevíte? Instrolové, jasně, no. Tak já je asi vezmu, no. Pojedu sem. Tak, a ty teda zkusíš jet... tudy. Starobylá vesnice Dainsborough. Živé centrum vzdělanosti byla proměněna v trosky. Samotná země se zdála mrtvá a neúrodná, posetá zákopy a uprostřed trosek se pohybovaly chodící kostry se zrezivělými zbraněmi a hledali další oběť. Férová. To by mi úplně tak nevadilo. Já potřebuji tohle, abych mohl vylepšit to město. Pak by se dalo projet tady jenom kolem nich a tady dozadu. Přes ty rukavice to vzít k těm surovinám tady vzadu. Aspoň si to myslím. Jo, tady chci ještě rozdělit nějak. Počkat. Tady mi dej jednoho. Ať máme víc magie. Budova se staví. Budova se pořád staví, to je v pořádku. No a jdeme si zabojovat tady. Boj. Aha. OK. Tady to budeme muset vyřešit jinak. Ty půjdeš sem. Ty půjdeš sem. Ty budeš jako námnada. Tady je blbý, že asi budou... Děláme rychlej boj schválně, co tam to nabídne za ztráty. Oba dva ty rytíře, jo. Oh shit, plus 5 zkušeností. Tak to ne. Tak to teda ne. Aj, oni hráli první. Oj, tak proto jsem ztratil oba dva ty rytíře. Pak bude hrát těhle těch pět, takže ty já musím zakrojit rovnou. Tak já musím zachránit toho rytíře, no, aspoň to zkusit teda. To je blbý, to jsem... No jo, ale musel jsem to udělat, oni by mi jinak zakrojili toho rytíře, to jsem právě nechtěl dopustit. Tak tohle jsou bolestivý ztráty, no, ale tomu se asi nedalo úplně zabránit. Bych musel mít nějaký menší oddíly prostě vepředu jako návnadů. A pak by to udělat šlo, no. No, já musím teďka zabít tyhle. Mi nepomůže, no možná jo. Dám tohle. To stejně ten... Podle mě ten rytíř stejně umře. Já zakrojím tak maximálně tohodle a on toho rytíře zakrojí. Nebo ne? Dobrý. Wow. No a teďka si nesmí zahrát... Nesmí si zahrát ten lučišník. To znamená, že já to musím dělat takhle. A zakrojit tohle. Tak tohle bylo bolestivý teda, no. Ale zachránil jsem jednoho rytíře aspoň. No na to, že to vlastně ukazovalo ten výsledek, nebo tu předpověď jako jednoduché, tak
taky jednoduché to úplně nebylo. Bohužel jenom 5 zkušeností tyho z toho bylo. Já máme tu 8. úroveň, tady máme tu sílu. Tvé jednotky získají 3 k bodu zdraví. Štít esence, dokud jednou nezaútočí nebo nepoužijí schopnost, dává štít esence tvým oddílům. Odolnost na dálku, na blízko, či zranění kouzly, trvání jeden útok nebo jedna schopnost. Takže je to dobrý proti rychlým jednotkám, dokud si vaše jednotky nezahrajou a nezaútočí a nebo nepoužijou nějakou schopnost. Což ale není z dlouhodobého hlediska až tak dobrý, jako je tohleto. Protože tři body zdraví pro každou jednotku je prostě celkový zdraví pro všechny ty jednotky, pro všechny jednotky v té armádě, což je hodně. Mě zajímalo, kolik je teďka tamhle vzadu jednotek. No, to byly bolestivý ztráty teda, no. No, je to zase píše jako jednoduchá, ale nemám takový dobrý pocit teda z toho úplně. Tak. Singur z Whitecliffu přišel s metodou, jak odhalit oblasti s hojným výskytem esence. Později Aurelina rada Wieldru postavila věže esence, aby se Wieldři mohli snadno napojit na tyto přirozeně se vyskytující zdroje. Učedník. Tak, a ty už to teda tady to bráníš, ale tady to ještě nebráníš, takže já můžu vzít tohle. Já ti to tady ještě takhle můžu vybrat, kamaráde. A díky tomuhle tomu, jo, ona ta akademie se furt staví, tak v pohodě. Tak, teď je vystavěná nabídka výzkumu, no a teď je právě blbý, že tohle je mi stejně asi k ničemu. Plus 1 třpitivá tkanina. Zvýšení daní. Tak to není úplně blbý, no. Trupadůři. Lom. To nemáme. Maximální velikost oddílu. Sapéři, to úplně ne. Velikost oddílu pro minstrely. Taky úplně jako nepotřebuju zatím velikosti oddílu. Co tohle stojí? Nebeská ruda akorát. Takže já když dám tohle, můžu dát teoreticky klidně i tohle. Jakbyže můžete to udělat klidně všechno takhle najednou. To je docela dobrý, že vás potom některé ty mapy, když budou dobře nagenerovaný s těma surovinama, tak toho můžete docela dobře zneužít, že vlastně jako nazbíráte spoustu věcí. Hej, tyjo. Chudák kostlivec tam stojí uprostřed, osamocený, nedělá nic. A já mu to tady takhle krásně vybírám. Já, to je přesně to, co jsem chtěl říct, jo, že vlastně pak můžete, takhle vyzbírat různé suroviny na té mapě. Tím si boostnete vlastně všechny ty suroviny, které máte, a můžete to v rychlosti utratit potom i za nějaký bonusy tady. Takže ono potom třeba i na obranu. To může být dobrý, že můžete připravit tu svoji armádu vlastně na obranu proti nepříteli. Když na vás jde, tak v té akademii můžete rychle utratit za nějaký bonus, jo, třeba za velikost těch jednotek, pak je můžete všechny naverbovat a tím vlastně toho útočníka jako můžete dost překvapit, si myslím. Nad lesním porostem se tyčela starobylá věž, poslední pozůstatek města ze zlatého věku Aureliánské říše. Někdy se v těchto rozpadajících se ruinách dali najít staré texty a zapomenuté vědomosti. Ale teď je obývají psanci. No jo, tak jdeme na to. Další zloději, kteří zpochybňovali naše způsoby života. Psanců už mám pokrk. Odhoďte zbraně a vzdejte se, bude vám prokázána milost.
Jakou přesně milost? Jste si jsi stejně rychlá v souzení jako tvůj otec a stejně rychle vykrvácíš. Co víš o smrti mého otce? Nic. Ale ten starý bastard si to zasloužil. Za ta slova budeš krvácet. No, teď aspoň je to teda dobrý, že jsou dobře to, no, že jsou dobře rozdělený ty jednotky. Mě blbý, že já nemám moc těch lučišníků, no, to je takový pitomý, já musím udělat tohle. Toho rytíře nechám vzadu, trubarůra nechám tady. A ty ostatní trubarůry nechám jako krmivo, no. No, takže zase zkusíme rychlej boj, uvidíme, jak to dopadne. Já si myslím, že toho rytíře to ztratí, protože ho pošlou dopředu, no. To je ten problém, to já nechci udělat. Takže asi pěkně počkám, až přijdou dopředu. Tak. Já bych se teoreticky mohl i stáhnout. Někam. Má dosah dostřel. Oni mají 6 dostřel. A došáhne na ně teda obě dvě tyhle ty jednotky na něj došáhnou, jo. Ale když udělám tohle. A tady couvnu zpátky. Tak je donutím mít blíž. Mně sice moc nepomůžeš, ale to nevadí. Tak. S váma pěkně couvneme. Jo. Takže ono se to do toho, když na vás můžou zaútočit, tak se tam do toho započítá i to jedno políčko navíc. Takže teďka vlastně kdyby ke mně neměli doběhnout. Nikdo z nich. To znamená, pro mě bude výhodný teďka sestřelit spíš tyhle. A s tím rytířem radši couvnout tady do zádu. Tak, tomuhle dáme debuff, aby nemohl nic udělat. Tak. A já teď můžu udělat 10 bodů zranění. Takhle. Tady nahodíme radši obranu. Tak, super. Tak. Ty couvneš. Tak. Taková hra naschovávanou trošičku s nima. Jako za mě by toho jednoho minstrela tam nahoře, s tím se počítalo, to je v pohodě. Ale dobrý je, že já se vyhnu tomu lučišníkovi, který bude muset prostě přijít blíž. Tak teď konečně zase po letech člověk zúročí ty zkušenosti z Heroesů. Takže to schytal akorát ten jeden minstrel, který tam byl
jako nám nadá. Tak tam strčíme zase dalšího. Tak. Vybereme nějaký znalosti. 1250 zkušeností. Vynikající. Lepší přilbice. Tady nevidím nic. Vidíme, jak jsou na tom vlci. Jednoduchá. To se tak nějak trochu dalo čekat, že bude asi jednoduchá. A tady už máme. Tak. Dá se něco tady postavit, vylepšit? Tady by se teoreticky dalo. Bych mohl vylepšit aspoň ty minstrely na trubadury. Tady se už nedá vylepšit nic. Cecilie Stouthart nemůže na této mapě získat další zkušenosti, je maximum 17. kolo. Aha, takže já už nemůžu získat lepší zkušenosti z ní. Aha, to je trochu blbé, protože... To zkusím uložit, kdyby to bylo beze ztrát, tak je to asi v pohodě. No, jak já to tady teď udělám? Mám to takhle. Takhle. Protože vlci nemají střelecké jednotky, takže ty já můžu rozstřílet klidně na dálku. A asi jo, dva minstrely, to nic moc není. Toho jednoho zase určitě nalákali, že to byla obětina a zbytek byl v pohodě. Ale i tak si myslím, že vlastně můžu získávat ty další bonusy, že jo, takže ono se to jako nezdá, ale vlastně to není špatný, ještě s nima takhle dál jako pracovat. No ale už jsme tady 2,5 hodiny, takže zbytek týhletý kampaně bude muset, nebo týhle mise v té kampani bude muset přijít teda někdy příště. Tak, magie tvoření, velení... A dáme magii řádu. Rukavice kupeckého cechu. Dobrý rukavičky. 100 zlaťáků, paráda. No, to nechceme. Ono se tam nedá projít, cože? Ono se nedalo projít tudy. No tak to je hnus. Tak to je blbý, no. Tak to uvidíme potom. Tak já to nechám takhle. Teď jenom mrknu, jestli se tu nedá ještě něco vylepšit. Tady můžu utratit úplně v pohodě zlaťáky. Zlata je hafo. Příjem. Takhle můžu asi jako aspoň jeden pasiv. Zbytek mě nezajímá. Dáme kolo. Hra je uložená a na zbytek se podíváme příště. Tak. Takže přátelé, takhle otvírák 2,5hodinový Songs of Conquest. Napište do komentářů, jak se vám to líbí, co v tom vidíte, co vám to připomíná, naopak, co vám to nepřipomíná. Mně osobně se líbí jak to grafické zpracování toho menu všeho, že to je vlastně moderní, ale zároveň je tam pixel art grafika, která samozřejmě i ta optimalizace je potom mnohem snazší. Takže v tomhletom ohledu já jsem spokojený. To, že to má tu pixel artovou grafiku, tak mi vlastně vůbec nevadí. A zatím vlastně i spousta těch mechanik je taková, řekněme, obecná, že to není, nechci říct úplně, že by to bylo klišé, ale je to něco, co prostě známe z těch ostatních taktických her, tahových, takže to pro nás není nic třeba extra novýho, ale v tom je i ta krása, že člověk aspoň trošičku ví, do čeho jde, a i tak vlastně jsou tady celkem jako unikátní zajímavý prvky, který to odlišují právě od těch starých her, který už třeba můžeme znát v podobě Heroes of Might and Magic anebo King's Bounty. Takže za mě perfektní začátek, uvidíme, jak to bude pokračovat dál a jak moc se rozvrství ty různé mechaniky a další věci. A vy si pište další přání, tipy, triky, samozřejmě za každý like jsem rád, takže ten je povinný. Odběr, pokud jste tu nový, abyste viděli další díly. A budu se na vás těšit zase u dalších dílů, tak se mějte krásně, nezapomeňte do té doby říct někomu, že ho máte rádi, a já se na vás budu těšit. Tak ahoj.